že nejaký španielský právnik, ktorý sa na to špecializuje, na tú korupciu, tak vlastne povedal, že teoreticky Barcelone hrozí rozpustenie klubu. Vlastne Laporta sa oháňa tým, že je to proste kampaň, že Barcelone sa darí, tak ideme ju očierniť. Ako ty vnímaš túto kauzu, ktorá ale rozhodne nie je vlastne prvá a ani posledná za posledné roky v súvislosti s Barcelonou? Mně to přijde jako, kdybyste skřížili nějakýho magora s imbecilem. Tak jako v takovýhle rovině bych asi nazval to manažování dlouhodobý, protože jak je sakra možný 17-18 let posílat peníze takhle vysokému funkcionáři, který je v komisi těch španělských rozhodčí v lize, ve který hrajou, pro boha. Ano, taky se psalo o tom, že by se mohl právě třeba zrušit Barceloně titul 14-15. Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska nahráváme o Barceloně. Klasické a zdraví úderná dvojka Velká Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska tady máme sportovního ředitele Saka. Ahoj. Ahoj. A technika Honzu. Ahoj. Zdravím. Takže naše úderná barcelonská dvojka je zpátky. Velko, o čem si budem povídat, kromě toho, že Barca chodí ráda na nákupy? Mě by zaujímalo, že ti si chlapci znížili plat a jdu příkladom. Jako mohli by. Bojovníci. Na Hero Hero se vlastně pozrieme na kauzu Negreira, na nášho obľúbeného Tebasa, alebo na vášho obľúbeného Tebasa. To je velmi zaujímavá a kontroverzná postava. Urobíme nějaký keyboard sell a keďže poznáme Honzové monológy, tak určite tam ešte niečo vyplynie, niečo nám prihodí a potom sa bude sťažovať, aký dlhý podcast urobil. Takže to bude vlastne Hero Hero. No a co Messi? Messi nebude, jo? Jo, ne. Tak Messi ho mám napalovaného na YouTube, ale vieš ako. Yes, to sa protáhne, to Messi sa ešte protáhne, yes, klasicky. Messi sa to pretiahne, no. Okay. Takže a zároveň moje klasika začí, sme tady live, jak říká Honza, nechápu, že ty lidi všichni, co jsou tady, nemají nic lepšího v pondělí v 9:30 večer na práci. Já říkám, nic lepšího ani není. Takže lidi, co nemají nic lepšího na práci, tak nás sledují live teďka právě, že zdravíme Discord chat. Takže, jak by řekl Velko, co bys řekl? Hi chat. Yes, správně. No a zároveň to tam vychází dřív, je to o nějakou hodinku delší, když je to s Honzou, tak o 2,5 hodinky delší. Takže Velko, jaký... Opravdu naposledy tady. Velko, jaký témata máme na YouTube ještě? Pozrieme se na tabulku La Ligy, pozrieme se vlastně na Xaviho, pozrieme se na výkon jednotlivých hráčov, samozřejmě bude aj Messi, kterého vytiahnem ale až těsně před koncom, aby som poriadně Honzu nasral. No a co tu ještě máme? Máme tu ještě, no to asi všetko, ale tak to jako ještě konkrétně rozvedieme, finančná fair play, Alba, kontrakt a tak ďalej, čiže tých tém bude hodne. Yes. Hele, říkal si tam ty rozhodčí, nebo ne? Jo, to bude no, na Hero. Ok. To mě zajímá asi nejvíc. Proč mi někdo na tom chatu píše, že se včera měnil čas, ty vole? Neskutečný. Já si zpátky na Skype. No, tak... Pojďme začít asi, Velko. Jo, pojďme začať. Jo, už je 9:30, tak začněme. Jsem se chtěl na úvod spýtať, že čo si Honza myslí o Brunovi a Sako o Garnáčovi, keďže jsme ich vykopli z Európskej ligy. Ale začneme teda La Ligou. Prvé miesto, dá sa povedať, s prehľadom, suverénne, kráľovský veľkoklub zaostáva o 12 bodov. Sako, La Liga, spokojnosť? Hele, ja som párkrát videl nejaký tvoje videá o Barcelone a i teď si tam dělal nějaký video tvé o zlatým míči nebo něco takového. Kde vždycky jako zmíní, že Barcelona je suverénní a že jakoby vedeme o raketu a že máme ligu v kapse, což je snad pravda, tady to jestli ztratíme, tak to by byl absolutní skandál. Souhlasím. Ale jako potřeba, ale ne první. Potřeba je říct si, že ty výkony Barcelony jako nejsou takový, že by Barcelona jako drtila ty zápasy. My jsme vyhráli 1-0 snad 7 zápasů tady v tom roce. Nebo něco takového. A jako spíš by se dalo mluvit o kombinaci jako zároveň štěstí, zároveň nějaký, řekněme, jiný taktiky než dřív, kdy se prostě útočilo, i když jsme vedli, no.
Jo, a takže teďkon se to hraje tak, že dáme první gol a pak jako čekáme, ale spousta těch zápasů třeba s Getafe nebo s Gironou, to byly zápasy, kde prostě padnul ten gol z ničeho a pak jsme ho vyhráli jako 1-0. A nebo s Bilbaem, kde jsme měli extrémní štěstí, že se tam ten gol zrušil v 85. Jo, a tak dále. Takže jo, jsme první, jo, ta liga, jakoby přejeli jsme to a takhle většinou vyhrával ty ligy Real, že právě vyhrával přesně ty zápasy, ve kterých nebyl lepší. Letos to zvládá Barcelona, 12 bodů náskoky, samozřejmě obrovský. Ještě to El Clásico, který teď bylo vyhraný, tomu dalo jako třešničku na dortu. A z pohledu jako ligy ta sezona je určitě nadstandardní. Doma jsme dostali, tuším, jenom dva góly, pokud se nepletu, z toho jeden vlastní a jeden z penalty, takže vlastně jako pořádně jsme ani žádný normální gól nedostali. Ale neřekl bych, že jsme jako tu ligu úplně zničili, jako že bychom jeli od začátku do konce, jak to podle té tabulky jako fakt vypadá, protože dostali jsme 9 gólů, 12 bodový náskok, teďkon ještě vyhraný El Clásico k tomu, ačkoliv to první jsme prohráli, tak jako vypadá to, že jsme to úplně prostě seřezali a že nikdo neměl žádnou šanci, ale jako nejsem si úplně jistý, že takhle tu ligu jde projít třeba znova příští rok, jo? Že prostě tam ty ztráty přijdou a nebejt Ter Stegena, který má životní formu a nikdo o tom nemluví, jako dosáhnout nikoho to nezajímá na světě, vůbec jako nikoho prostě Stegen nezajímá, tak myslím si, že bez něho bychom první možná ani nebyli, nebo minimálně by to bylo docela těsný, jako Stegen zachránil tolik bodů. Povlečení se Stegenem mě zajímá. Že co? Že mám celý povlečení se Stegenem teďkon už. No jasně, tak jakoby lidi, co sledují Barconu, Stegena samozřejmě vidějí, že jo? Já myslím lidi, co Barconu nesledují, že tam jo, jakoby... říkáš to správně. Vůbec Stegen nepřichází v úvahu, naopak se vyzdvoje Leva, který v roce 2023 v lize zahrál dobrý zápas jeden, zápas. Možná nula, bych řekl až. Ale otázka ještě potom na těba, Sako, aby som to rozvinul, že otázka... Kto vlastne vo svojej lige herne dominuje okrem Arsenalu a Neapola? No jasne. Pretože tie majstrovstvá sveta sú zásadný teda ten faktor, jo. ktorý vplýva. No. To ja neříkam, že niekto dominuje. Ja říkam, že Barcelona nedominuje. Že proste... Jo, súhlasím. Ono sa to akoby vyzdvihuje tak, že Barcelona tady zničila ligu a jediný, co ja říkam, je, že to není pravda. Že akoby bodovie jo a výsledkově jo, ale herne vôbec. Jakože ve spoustě zápasu ne. Samozrejme ve spoustě zápasu jo, ve spoustě zápasu sme vyhráli 3-0 a 4-0. Obzvlášť na podzim teda jo, na jaře těch zápasů napočítáš podle mě na prstech jedné ruky, kde jsme dali 3 góly, ale neřekl bych, že výkonově to bylo tak dominantní jako výsledkově. Samozřejmě druhá věc je, jestli někdo dominuje ligu. Vidíme, že PSG to vůbec, že jo, Bayern taky, ten je dokonce druhý teďkon v Itálii. Tam teda Neapol OK, tak Neapol to jako úplně zničila a Arsenal jako taky, ale taky měli svoje jakoby krize, že jo. Nevím, no, jako to není o tom, že by někdo měl dominovat tu ligu jako líp než Barcelona nějak zásadně, ale spíš o tom, že se to o Barceloně tvrdí, že jsme to jako přejeli a lidi, co se pak nedívají na ty zápasy, si můžou myslet, že jako Barcelona hraje famózně a že vlastně nemáme žádný chyby, což je daleko od pravdy za mě teda. Dokud nedostanou reality check v Evropě. Přesně tak. Od Freda. Honza. Volejbalistu myslíš, jo? Nebo... Honza, čo ty a táto sezóna v La Lige? Spokojnosť, nespokojnosť, očakávania? Ja musím byť jednoznačne spokojen, teda pokud budu vycházet z toho, že Barcelona už ten titul doklepe. Neboť po všech těch Laportových krocích se vsadilo na nějaký okamžitý úspěch a ten tímto přišel nebo přijde. Ovšem, bavíme se tady jenom o jednom roku, že jo? Co bude tady ta podařená sezóna znamenat v kontextu dalších roků a vlastně celý desetiletí. Buď pesimistický, my to milujeme. Ne, to není pesimistický. Já jenom jako říkám, že tady to je jiná otázka. Okay. Pokud se budu bavit tady o té sezóně, ještě ke všemu ligový, když to takhle rozčlenil, tam není o čem. A Sako to řekl naprosto správně. Já bych tomu asi doplnil to, že tady to je něco, jako vyhrávat ty zápasy, tady otupít, takhle na tom tenkým ledě se umět pohybovat, to bylo přesně to, co Barceloně v těch minulých sezonách chybělo. A teď zase se můžeme bavit o tom, nakolik je to vliv Xaviho, že dokáže pracovat s nějakou psychikou hráčů, nakolik je to vyloženě jenom halus. Já si myslím, že je to tak nějaká kombinace obojího. Ovšem výsledek je takovej, na to už se historie moc dlouho ptát nebude, výsledek je takovej, že Barcelona tu ligu s největší pravděpodobností teď už musí vyhrát a tím pádem jak nelze prostě být nespokojen. Tam ten i Sako, teda Vilko tam poznamenal pojem jako pragmatismus a to bylo přesně něco, co Barcelona
potřebovala, co mě u Xaviho docela příjemně překvapilo. Samozřejmě tady to není něco, čím by se chtěla Barcelona obírat dál, protože na polovinu těch zápasů nebo na polovinu minut se vůbec nedá dívat. Je to prostě, to by se Koeman a ten se odvolával tady, když něco takového předváděl. Ovšem, teď to přináší ovoce aspoň v podobě výsledku, takže to je to, co Barcelona v tuhle tu chvíli potřebuje. Vyhrát titul. Jako z Bayernu už by ho vyhodili. To možná jo. Lokičatý a sezóna Barcelony v La Liga. Prekvapeně pro těba? 12-bodový náskok, 9 inkasovaných gólov, iba 2 remízy a 2 prehry. Asi bych neřekl, že překvapení je úplně to, že vedou ligu, ale to, že vedou ligu s takovýmhle obrovským náskokem, překvapení určitě je. Jsem čekal klasicky jako nějaký vyrovnaný boj a to, že vedou o tolik, je určitě překvapení, ale vy, kluci, jak jste mluvili o tom, že nějaký zápasy Barsy nebyly ideální, tak jako určitě jsem nekoukal na každý zápas. Ale jako když si srovnám, jaký zápasy jsem viděl, když jsem se díval na Real a když jsem se díval na Barsu, tak na Barsu se kouká určitě mnohem líp než na Real. Zápasy Realu mě třeba osobně jako pro oko diváka vůbec nebaví. Jo, ale myslím ligový teďka. Jako kdy Real hrál hezčí fotbal než Barcelona, mi řekni. Víš, jako, no, že za Ancelottiho 2013, no někdy. No, ale ta filozofie těch klubů je jako obě úplně jiná. Real prostě jde vyhrávat zápasy a tam ten pragmatismus je podle mě mnohem víc v krvi než Barcelona, kde se hraje jako, jo, hrajeme hezkou 4-3-3 a hlavně, aby prostě to krásně vypadalo a jedeme tiki taka, jakoby, ale to je přesně to, co se jakoby změnilo, jo, tady o tom jsem mluvil, že Real dřív právě byl dobrý v tom, že vyhrával ty zápasy takhle ošklivě. A oni jako letos, to není o tom, že by Real měl jako nějak super málo bodů, jo? Oni nejsou na tom o tolik hůř, než na tom byli třeba loni v té sezóně, kdy byli jednoznačně první. Tam jde prostě o to, že Barcelona začala vyhrávat skoro každý zápas, jakože 22 výher z 26 kol je úplně šílený, že jo? To prostě nemá skoro nikdo v Evropě. A když se podíváš na německou ligu, na francouzskou ligu, všude by Barcelona jako byla první tady s tímhletím bodovým ziskem, takže spíš jde o to, no, že Barcelona k tomu přidala i ty výsledky, ale jako je pravda, že Real nehraje jak hezky. Na druhou stranu minulý rok nehráli hezky, kámo, a vyhráli tím ligu mistrů, víš co, tam jakoby ani v jednom z těch dvou zápasů nebyl lepší a stejně to prostě vyhráli, no. To tak je. Já si ještě myslím, že tady je dobrý poznamenat, když se podíváte potom na očekávaný góly, který mám já velice rád, a potom z nich plynoucí očekávaný body, že Barcelona skutečně nemá na to, co momentálně visí v té její tabulce za číslo, ale zkrátka jede tak nějak nad poměry, nad to, co si může dovolit. Těch šancí moc nemá, ale efektivní je. To samé, jak říkal Sako, Ter Stegen, tam několik gólů a to se promítá do, už ani bych neřekl několik, ale že on zachránil vyloženě třeba 12-15 bodů tady v průběhu této soutěže. To je něco, co je potřeba tady vyzdvihnout. To je něco, co dokresluje to, jaký je Barcelona momentálně situaci, co jí tu ligu vyhrává. A co vyhrávalo třeba předtím ligu, typický příklad, ani ne tolik Real, i když u něj to bylo taky vidět, ale hlavně Atletico. Protože to, jak vyhrálo, jsem koukal naposledy ligový titul, mělo reálně očekávaný body na 5. místě. A byl brutální oblak, no, a plus ta obrana. No, a brutální oblak a vyhrává ta 1-0. Takže no, to je jakási paralela k letošní. Já jsem chcel tuto tému akože prebrať pri Xavimu, ale už keď ste to nejako rozobrali, tak vlastně jaký na to máte názor, že niekedy sa prostě doslova akože zavrie brána, vid napríklad zápas, mne osobně napadne teda Copa del Rey na Santiago Bernabeu, samozrejme tam boli aj nejaké objektívne príčiny, zranenia, myslím, že vykartovania a tak ďalej. Alebo napríklad posledných 25 minút v tom El Clásiku ligovom, že proste fakt Barcelona dokáže zavrieť bránu a proste neinkasovať gól, že asi pre fanúšika Barcelony nie je moc pekný pohľad, nie sú na to zvyknutí, ale nie je to možno aj správne, že niekedy sa takýmto štýlom urobí? Je, jednoznačne. Jako, objektívne to bolo naprosto hnus z naší strany, ale je to proste potreba. Tady v tej situácii je to potreba víc než kdy jindy. Myslíš, jako skrz čo? Že potrebujete hneď úspech? Ano, skrz to, jaký je klub finanční situaci. No, finančná páka 2, 3, 4, 5. A co se i to rozpoložení
celého týmu, který se tam, i když tam spousta hráčů není, určitě musí přenášet ze sezóny na sezónu, rozpoložení fanoušků a tak dále. Prostě ten, ten úspěch je potřeba, takže já tady to jako, jelikož jsem asi dost pragmatický člověk, dokážu ocenit, i když samozřejmě tady to není něco, co chci vidět dlouhodobě. To bych se na ten fotbal reálně nekoukal, protože to se můžu podívat na live sport. Mm-hmm. V tom je velký rozdíl mezi fanoušikmi Realu Luky a fakt Barcelony, ne? Že keď sa proste bavíme s fanúšikmi Realu, tak fakt oni proste, no tak Ligu majstrov chceme vyhrať. A oni fakt idú po výsledkoch, čo im samozrejme nezazlievam a im to dá sem to, lebo aj v Lige majstrov vychádza. Ako? Ja jenom říkám, když sa nad tím budú pozastavovať 90 minút večer, tak chci vidieť trošičku nejaký show, ako třeba bolo to poslední klasiko, to pro mňa bolo príjemný překvapení. Sako, čo ty a ten Xaviho miestami doslova pragmatizmus, zavretie brány, neinkasovanie 1-0? Já tady půjdu asi trochu proti proudu, já bych to vůbec neměnil. Já si myslím, že není potřeba v každém zápase jakoby útočit. Jo? Samozřejmě jedna věc je, když bráníš El Clásico s Reálem, který objektivně jako má silnější základní sestavu, protože za nás prostě nehráli, řekl bych, 4 starters v tom zápase zrovna v Copa del Rey. A druhá věc je, když bráníš 1-0 s Getafe doma, jo? Tak to jsou jakoby dva různý zápasy, nebo nevím, jestli to zrovna bylo doma, jestli to nebylo venku, a to je celkem jedno, prostě i venku s Getafe 1-0 bránit nemůžeš, takže tady tyhle ty dvě skupiny bránění 1-0 bych jako rozdělil, je rozdíl prostě bránit těžký zápas a je rozdíl bránit zápas, ve kterém bys měl jako dominovat od první minuty do 90. což prostě El Clásico není, myslím si, že nikdy nebude a nikdy nebylo, a takže tam mi ta obrana jako vůbec nevadí a naopak to oceňuju, protože vždycky jako ať už jsem fanil komukoliv, nebo faním v Česku Spartě a ve Španělsku Barceloně, tak oba dva ty kluby se v minulosti strašně často jakoby vyznávaly právě tím, že v zápasech, který byly velký, do toho šli tak jakože hlavně nepokazíme naší image a budeme tady hrát krásný fotbal a třeba to nějak dopadne, místo toho, aby si řekli, OK, dneska potřebujeme vyhrát, tohle to jsou důležitý 3 body a je to zápas, který může napovědět o celý té sezóně. Sparta takhle šla do derby na podzim, dostala 4 a jela domů. Jo, a to je prostě přístup, který ti k ničemu není. Jo, šli tam hrát krásný fotbal, ale dostali jako přes držku, protože prostě objektivně na to neměli. Jo, a Barcelona objektivně v Copa del Rey neměla na to, aby jako šla přehrát Real, když jim chyběl Pedri, chyběl Leva, myslím ještě, nebo kdo to tam byl vůbec. Leva, myslím si, že tam nebyl. Chyba Leva určitě. No, nevím, kdo tam všechno chyběl, no, těch hráčů bylo docela dost. A každopádně prostě jako nešel bych do zápasů, ve kterých máš zásadní nevýhodu, ať už z jakýhokoliv důvodu, nebo seš prostě objektivně horší, nebo se to může stát, že budeš horší, s tím, že musíš hrát nádherný fotbal a vyhrát 5-0. Jakoby to se prostě podle mě nedá ani udělat, takže za mě ten pragmatismus tady v tomhle pohledu smysl dává a jak jsem říkal, no samozřejmě pak rozdíl bránit 1-0 s Getafe, to už bych řekl, že jak říká Honza správně, je pak jako na místě se dívat jenom na Lejsport a ne na ten reálný fotbal. No, tam si myslím, že ten problém trochu je. Na druhou stranu myslím si, že to není nic, co by se nedalo dlouhodobou nějakou prací nebo koncepcí vyřešit. Otázka je, jestli na to v Barceloně někdo dostane čas. No. Já se k Ligi ještě na chvíličku vrátím, ale napadla mi taká myšlenka. Nemal jsi takýto pragmatismus zvolit aj v Lige majstrov? Já vím, že neúspěch v Lige majstrov jsme už rozoberali, ale tak spätne, keď sa na to pozriete, že mali ste náročnú skupinu, bol tam Bayern Mníchov, Inter Miláno, fakt náročná skupina, že nemalo sa aj tam ísť takto možno ako prehnanie povedané trošku tak priposratejšie a možno by sa to uhralo? To bola na mňa otázka, tak. Nebo? No napríklad. Já ještě přemýšlím, protože mě jako nenapadá zápas, kdyby Barcelona byla v tady v té situaci, na tom Bayernu, co jsme tady už řešili, to byl vlastně druhý zápas ve skupině, tam Bayern drtila, tam to nebylo o tom, že by dělala něco špatně až tak do toho, že dala zápas. Jako, já si myslím, že Barcelona to jako neposlala tady ofenzíve. Tím. No, ta jako nedala šance a potom už tahala za ten kratší konec a to nemůžeš hrát pragmaticky, jakmile prohráváš, že jo? Protože když dostaneš první gól od Bayernu a potom dostaneš první gól od Interu, ještě ke všemu, tak jako tam už to musíš otevřít Jo, akorát doma jsme s Interem ale vedli 1-0 o poločase.
a tam to bylo jako, tam jsme to, jo, toho, no to právě tam zápase, si to snažím nějak vybavit, co se tam jsme pak dostali no, gól jako z úplnýho hovna a to byla jako Oni dali v 50. minutě, že jo, ten vyrovnávací gól, to už si vzpomínal, takhle, to je taková klasika, no, prostě Barcelona po poločase, co byste chtěli. Jako jo, ale nešli jsme do toho s druhým, jako došli jsme do druhého poločasu s tím, že jakoby jdeme na balon a ubránit to nebo něco takového. Šli jsme tam prostě hrát stejně jako ten první poločas a tam si myslím, že je to jediný moment, který by se dal vytknout tím, co říkal Vilko, že tam jsme možná měli do toho jít trošičku víc jako takticky, ale otázka je, jak by se to třeba vyvíjelo, že jo? Třeba se počítalo s tím, že prvních 15 to prostě nějak zvládnem a pak prostě se budeme postupně stahovat, to nevíme, že to už prostě se nikdo nedozví, ale problém podle mě v té lize mistrů prostě byl ten zápas s Bayernem, který jsme venku měli jednoznačně vyhrát, určitě. Klidně třeba 4-0, jako bych si dovolil říct, tam ty gólovky byly. Pedri měl dvě, trefil tyč, Leva měl na noze dva góly, nedal ani jeden. To jsou prostě, to je zápas, který to totálně zlomil. Pak samozřejmě si můžeme bavit o té ruce Dumfriesa a tak dále, že jo, ale to už jsou jako nějaký další momenty. Nevím, jestli úplně bych tohle to jako sváděl na tu taktiku. Možná bych to spíš fakt svedl. Jako myslím si, že fakt největší podíl tam hrál ten zápas s Bayernem, a kde prostě Pedri s Levou měli dohromady 4 gólové šance úplně clear a nedali jsme z toho ani jeden gól. Pak nás prostě Bayern porazil dvěma slepenýma gólama a to jako byla chyba, no. Já si jako myslím tady i s tím, co řekl Sako, že nemůžeme Barceloně vytýkat nějaký nedostatek pragmatismu na začátku druhého poločasu toho jednoho zápasu s Interem. Ano, možná se tomu dalo nějakým způsobem předejít tomu vyrovnání, ale já si to dobře pamatuju, my jsme i ten Inter docela drtili, ten první poločas. Jakože tam jsme taky, možná mění do popravy, možná si to už pamatuju blbě, ale jako bylo to o... No byli jsme lepší určitě. Bylo to o desítkách minut předchozích, ne tady o těch pěti nebo patnácti, kdy tam Barcelona vlastně ještě dostala. Mě tohle napadlo právě v souvislosti s tou Ligou majstrov, že tam se to kritizovalo, já už ty zápasy tiež nemám před očami. Sledoval jsem vlastně Inter a i Bayern, ale už vy to máte asi lepší před očami, tak to mě tak napadlo. Luky, keď sa pozrieme tú tabulku La Ligy, tak trošku k tomu najväčšiemu rivalovi Realu Madrid, vieme, že vlastne teraz Real nezvládol El Clásico. Uľahčuje to Real tej Barcelone, alebo fakt je proste Barca o tých 12 bodov lepšia? Pretože vidíme zase Real, že ten v Lige majstrov, no nemôžeme povedať, že drtí, ale zase sú vo štvrťfinále. Chelsea je predpoklad, že by mohli poraziť a kľudne to zase môže vyhrať. Ja si otevieram tú tabulku, no tej Ligy. No jako takhle jako z jedné strany jim to samozřejmě jako ulehčujou, ale na druhé straně prostě Barca vůbec nedostává goly, že jo? A jak říkal Saku, že tady s těma bodama by byly prostě na tom prvním místě, jakoby všude. Samozřejmě otázka je, jaký by byly soupeři v jiných ligách, ale asi si nemyslím, že je to nějak z velké části jako, že bych ten titul Barci přisuzoval tomu, že Real je špatný. To bych neřekl. Spíš si myslím, že se ho prostě Barcelona zaslouží. Ať už a vy kluci tady chválili Ter Stegena, ale to je prostě součást týmu, součást jako toho týmu je i výborný golman. Stejně jako potřebuješ výborného útočníka, který ti dá gól, výborného záložníka, který bude tvořit hru. Kurtová majstrov. Přesně tak potřebuješ i výborného golmana, který ti ty zápasy dokáže vychytat, podržet. A v těch rozhodujících okamžicích bude ten klíčový. Jak si říkal, Kurtová v lize mistrů minulý rok. Prostě byl Donnarumma klíčový v Ligi mistrů těž. Yes, Donnarumma je taky klíčový, akorát jinak. No. takže jakož určitě velký big up Stegenovi. A nebral bych to ani tak, že jako se hraje špatně a golman to zachraňuje. Prostě golman je součást toho týmu. Tak on to zachraňoval i Araujo, zase řekněme kolikrát. I Busquets tam měl výborný momenty. Tak Vinicius se stále hledá ještě proti Araujovi. De Jong, jako jo, těch klíčových hráčů se tam určitě najde v těch zápasech víc. Honza, jako vlastně ty vnímáš Real Madrid této sezóně? Můžu ještě shoutout předtím, než jo, klidně. Já bych dal teda shoutout Christensenovi, protože to je hráč, který byl zdarma a všichni jakoby tvrdili, včetně mě, já jsem docela nebyl zastáncem toho, že on bude nějaký skvělej, ale byl to hráč, který přišel a byl absolutně odepisovaný s tím, že jako je injury prone a že v Chelsea vlastně nikdy nebyl dobrý. A jakoby, oprav mě, ale nepamatuju si na jediný špatný zápas Christensena v dresu Barcelony. Ani na jeden. Naprosto vynikající. Já si myslím, že to lepší posila na stopera než Koundé.
tady po tom, co předváděl. A ono taky otázka je, kolik Kunde tam hrál zápasů. No, neodehrál, ale zase si vem, kolikrát na tom stoperu Kunde byl a ty chyby dělá na stoperu, pravda, stejně, no. jako potom dělá, když hraje naplno. Jako takhle, tady to jsem asi teďko nemusel zmínit, k těm posilám se ještě dostaneme, ale jenom jako souhlasím se Zakem, že Christensen naprosto vynikající. Určitě ano, jedno z největších překvapení aj pre mňa, protože on ani v tej Chelsea, no nebol kľúčový a vieme, že ešte ho tam stredala Aspilicueta sem tam a... Nebol konzistentný, hlavne niekde prišlo, ale sezóne. Neviem, no. Ako? Přesně jak řekl, nebol konzistentní, no, jako Christian sa měl problém s tím, že ho měl vždycky dobrý půl rok, pak byl dva roky mimo a pak se mu zase něco povedlo, takže otázka je, jak jestli bude takhle konzistentní prostě dlouhodobě, no, jestli to je výstřelek jenom té sezóny, anebo jestli bude fakt dominovat i příští rok. A myslíte si, tak už keď sme pri tom Christensenovi, taká doplňujúca otázka, že je to ten stoper, ktorý proste má vlastne ťahať Barcelonu aj v tej Lige majstrov? Pretože v La Lige to stačí, ale v Lige majstrov to už bola trošku iná pieseň. No, on tam byl na podzim zranený, mám takový pocit zrovna na ty zápasy. Nejsem si jistý, ale vím, že se na podzim určitě zranil v repre pauze a teďka se by the way zranil znova v repre pauze. Takže dvakrát repre pauze, dvakrát zranění, děkujeme převelice. Miluju repre pauzy, ty vole. Ale tak jako primárně číslo jedna stoper je 100% Araujo, že jo? Takže ten to by jasné. To měl jakoby tahat, jo? Tam, ale jako jestli je Christensen ten správný stoper číslo dva, jako jestli zvládne být zdravý a bude hrát tak, jak hrál letos, tak si myslím, že nikoho lepšího moc nenajdeš. Ale mám takovou obavu z toho, co se jakoby píše, jo, různě, že by měl přijít Inigo a tak dále, nějaký další, řešil se Laporte, ty vole, vždycky si pletu Laporta a Laporte teďkon, ty ve poslední době, ale Laporte se řešil a i nějaký další stopeři, že jo, Ndika například, který pravděpodobně ten nepřijde, ale řešil se a z toho jako ti vyplývá, že někdo bude muset z kola ven pravděpodobně půjde teda Eric Garcia, o tom se jako mluví, že ten by teda měl ven, což i chápu, ten jako fakt dobře nehrál tady v té sezóně, ten vždycky, když je na hřišti, tak já už sázím na penaltu, už tam posílám tiket, ty vole, týpek tam hraje rukama, to je neuvěřitelný úplně, ale otázka je, jestli se jakoby za oponou nepřipravuje prodej Christensena s tím, že se právě jako vedení bojí toho, že on by mohl být v příští sezóně nekonzistentní, nebo prostě, že by se zase potvrdilo to, co se u něj potvrdilo vždycky, že buď přijde dlouhý zranění, nebo výpadek nějaké formy, nebo něco takového, a že ho teďko radši zpeněžili za nějakých prostě 40 mega třeba cca a vezmou někoho jiného zase zdarma a vydělají na tom, udělají biznis. Nevím, no já jako na jednu stranu bych to pochopil, na druhou stranu si myslím, že jako fanoušci mají Christensena fakt rádi, takže nevím, jestli tady tohle je něco, co si lajsnou. A jestli to je dobrý rozhodnutí, nebo ne, si netroufnu říct, protože to si myslím, že ani prostě predikovat nejde, že to je prostě takový 50-50, jakože Christensen může být v příští sezóně pořád výborný, anebo se prostě může na půl roku zranit a najednou si budeme říkat, že měli jsme ho střelit a měli bychom 40 mega, no, takže nevím, no, je to rozhodnutí. No. Ale pozitivné je, že sa vrátil Lenglet do Barcelony. Yes, a Umtiti, pozor, Umtiti se vrátí. A Umtiti se vrátí ještě. Takže nová stoperská dvojice. Umtiti, to je legendárne, no. A napravo Dest, bojovný. Os. Talent, že jo. No, ten centroval, ty ve. Úplně na křídlo, na PKčko nově, no. No, takhle, ty se s Vilko ptal, jestli Christensen je stoper, akože, který dokáže v Barceloně přinést úspěch v Lize mistrů. No, tak je samotný Christensen asi vyloženě ne, podle toho, co o něm říkáte, že se máme obávat toho, že konzistentní takhle nebude, ale já bych řekl, že teďko nehledě na to, co říkal Sako, což je bohužel pravda, s tím, že tam to, jako to smrdí, že by mohl být prodaný, protože nebudete právě prodávat Kundeho, ale teďko se tam zase nahrnuli hráči, který je potřeba prodat prvně. Nehledě tady na to, si myslím, že jestli chcete udělat úspěch v Lize mistrů s něčím lepším, než je trojice Kunde, Araujo a Christensen, s tím, co momentálně předvádějí, tak už jako nevím, v jakým vesmíru žijeme. Tady, já si myslím, že stoper tady s těma třema jménama je naprosto vyřešený pro Ligu mistrů. A tak Inigo zřejmě přijde do Sociedadu. No to jsem taky četl, já moc tady to nechápu. Zdarma. Tomu se taky asi ještě dostane, ale tak ale furt jako, když Barcelona nemůže zaregistrovat ani Gaviho, no, tak zdarma, no to nikdy není zdarma, že jo.
pak ještě za to platí Barcelona pokuty tady za ty zdarma hráče. Tak ale jednoduchší je zaregistrovat zdarma hráča, jako zaregistrovat hráče, za kterého zaplatíš 40 milionů, dáš mu čtvrtoroční kontrakt a k tomu platu si musíš přidat do toho finančného fair play La Ligy ještě ty 10 milionů amortizovaných. Čiže... Ne, no to jo, ale říkám, že ani Gaviho teď Barcelona nedokázala zaregistrovat. A takže... ten vlastně nemá ani tu amortizační čiastku. Tady to je zase pro mě absolutní nonsens, takže to nemá cenu tady rozabírat. Prostě myšlenka je taková, že stoperská trojice Araujo, Christensen, Koundé je pro Ligu mistrů, myslím si, naprosto dostačující. A kdyby někdo z nich vypadl, tak je tam Alonso. Velký tam Alonso, ten to zalepí vždycky. Bojovnej. Viděli jsme proti United, jak to lepí. Ale Alonso bych se jako docela zastal, on na tom stoperu nehrál úplně špatně. Jakože... Jo, však já si taky nemyslím, že by si zasloužil tu kritiku, co se na ně směřovala. Tak ono zase, když jdete do rozjetýho zápasu, kdy do vás řeže soupeř a vy se musíte najednou během 3 minut rozcvičit, že se někdo zranil, a jít tam potom bránit ty akce, tak to asi není úplně jako sranda, že jo? Jako Alonso byl na stoperu lepší než Erik a to vůbec není jeho pozice, že jo? No to jsem byl i já posledně, ale... Ja. Jinak by the way... Garcia, vole, odehrál v dospělém fotbale třeba 5 zápasů i s cestou, takže jako... No, je to tak, no. To si nedostane, to tak. Ale ještě k té stoperské trojici, jak říkal Honza, Christensen, Araujo, Koundé, 100% souhlasím s tím, že kvalitu na to mají, aby jakoby hráli... Hrále tu Ligu mistrů, akorát je problém, že všichni tři jsou jako docela injury prone, a Araujo obzvlášť teda ten jako, tam je to obrovský problém u něho. Koundé taky zraněný byl a Christensen je teďka už po druhý, takže právě proto si myslím, že jako by bylo dobrý přivést ještě jako čtvrtýho stopera, což by právě mohl být ten Inigo, který, co jsem o něm teda studoval, a samozřejmě zápasy Bilba jsem viděl 2, že jo, protože že bych se úplně podíval na zápas Bilba mimo zápas Barcelona, tak to úplně jako ne. Ale Inigo mi nepřišel úplně špatný a ani z těch jakoby analýz a tak dále. A Inigo je jako dlouhodobě jistota, bo já tady s tím souhlasím, že tam musí být víc stoperů než tady ty tři, jenom říkám, že si zase nedovedu představit s tím, co se děje, nebo teda spíš neděje tady ohledně potom přestupů a těch registrací, jak budou řešit tady tu situaci, kdy se jim vracejí hráči, který nechtějí, který se nemůžou zbavit. No. Vyloženě pijavice. A do toho mají prostě teďkon manko zase přes 200 milionů ve finanční fair play. Ale no to... A to ještě přijdeme si. Jenom že no. A ještě ke všemu tady to no. Takže to je spíš takový, že mě to udivuje, že se tady o tom takhle otevřeně mluví, že už je to hotový. Ale jako já budu asi radši, když tam bude jako čtvrtý stoper Inigo Martinez než Umtiti nebo Eric Garcia. Nebo... No. Langlet. Nebo Clément, no. A tak možno ešte nejaká finančná páka sa dá zatiahnuť, dá sa stále ešte majetok rozpredať. Nejaký. Takže uvidíme. No, rozpredať sa dá, ale použiť sa z toho dá už jenom 5%. 5%. Čtvrtina. Ne, Tebas už to skrouhnul. Už to kedy? No, nedávno o tom mluvil, že se upravila pravidla, inými slovy, upravil jsem pravidla. Ty mluvíš trošičku o něčem jiném, ale pro další sezonu už prostě bude platit to, že z těch finančních pák bude moc jakýkoliv klub, nejenom Barcelona, použít pouze 5% na smlouvy a na přestupy. Na ostatní věci asi je to OK furt, ale... Aha, lebo ja som bol doteraz na tom, aspoň teraz tak fungovalo, čo mám načítané, že vlastne... Áno, takhle to bolo loni. Že ty, ak predáš ten majetok, ktorý dosahuje nejako 5% tých celkových príjmov, alebo nejako takto, tak môžeš minúť vlastne tretinu z toho na finančnú fair play, a ak je to menej ako 5%, tak štvrtinu. To už neplatí. Tady to asi platí, ale to je trošičku práve nieco iného. Akorát, že predtým sme sa zase bavili o tom pravidlu 1:4, že sa... 4 díly ušetřej, 1 díl za to můžeš podepisovat, to jako asi taky furt platí, ale teď se k tomu přidalo další, tady prostě, tady ta doložka, že jakmile jde o prodej klubových aktiv, jakmile jde tady o to pákování, co předváděl Laporta, tak to nemůžeš takhle slepě rovnou dávat do finanční fair play, aby to pokrylo ty přestupy a aby to pokrylo podpisy tady těch nových hráčů. Čiže iba nejaké sponzorské zmluvy a tamto môžeme aplikovať tie tretinky a štvrtinky, neviem, jestli to zase bude nejaká celková
celkový účetní přesun všeho možného. Já si myslím, že se zase bude nějak obcházet, ale zkrátka to, co předváděla Barcelona v další sezóně, už bude možný jenom z 5%. Zase bude muset hledat nějaký jiný kličky. Mm-hmm. Lebo keď vlastně sa, tak úplně teraz jdeme mimo, keď sa vlastně to Barça Universal, či Barça Studio, či ako, predalo za 100 miliónov, ono to bolo tých 5% z toho celkového nejakého príjmu alebo niečoho, tak vlastne Barça mohla na tretinu z tých 100 miliónov dať do finančnej fair play. A vlastne tých 30 miliónov dá sa povedať, že zaplatilo Lewandowského, pretože Lewandowský amortizovaný, deleno kontrakt plus plat a to vyjde do tých 30 miliónov. Takže toto už teraz nebude možné, áno? Jak říkám, tady ta matematika pravděpodobně furt bude fungovat, akorát se k tomu přidala ještě další podmínka. Takže tady těch 5%, o kterých mluvíš, to je jiných 5%, než o kterých mluvil naposledy Tebas. OK, tomu se ještě nějakou ale dostaneme. Každopádně teda, my se asi všetci štyria zhodli, alebo zhodujeme, že ten titul je v kapse a ak by to teda Barcelona pokašla, takže by to byla taká malá športová tragédia pre nich. Do toho už jsme spomínali to vypadnutí v Lige majstrov. No a prišiel ten zápas s Manchester United v Európskej lige. Zápas to bol veľmi pekný, veľmi taký, že napínavý. Proste dva veľmi dobré kluby sa stretli, to sa si zhodneme. Tak, Sako, ako si vlastne ty znášal to vypadnutie aj v tej Európskej lige? Bral si to ako nejaké zrkadlo, že ešte na tú Európu teda nemáme, alebo... Počkej, teď mluvíš jenom o Európskej lize, jo, teda? Jo, tak Ligu majstrov už rozobrali, tak tam vieme, že sa vypadlo, ale potom prišla tá Európska liga, dostal sa silný súper, zasa vypadlo, tak bral si to tak, že nejaká tragédia, že na tú Európu ešte nemáme, alebo si bol rád aj možno? Ne, jak sme sa bavili posledne, myslím si, že sme sa o tom bavili, že sme sa na tom vlastne shodli, jakožto zastánci obou dvou těch táborů fanouškovských, jako Barcelona United, že když vyhrajeme, tak to bude super. Nebo jakoby bude to fajn, neřekneš si, vyhráli jsme sakra, tyve, to jsem ale nasraný, tak to asi ne, ale prostě vyhraješ tak jako dobrý, ale není to nějaký klíčový zápas a když vypadneš, tak je to vlastně jedno a soustředíš se na ligu. V obou dvou případech bych řekl, že to tak jakoby by bylo, kdyby se to stalo i Unitedu, jak by se soustředili prostě na Prem, aby tam uhráli top 4, takhle mají ty možnosti dvě, jak se dostat do Ligy mistrů. Barcelona ta bojuje o titul, samozřejmě o top 4 úplně nehraje, ve Španělsku to by bylo fakt špatný. Hele ne, jakože abych ti úplně jednoduše odpověděl, bylo mi to jako víceméně jedno, nemyslím si, že ten dvojzápas byl takový, že bych si řekl, jo, tak United nás úplně zničili, to bych jako neřekl, myslím si, že byli lepší v tom dvojzápase, bych řekl já teda, ale byly tam pasáže, kdy byla lepší Barcelona, ten závěr toho prvního zápasu bych řekl, že jednoznačně a v tom druhém tam už to bylo horší, tam si myslím, že venku jako jsme nepředvedli nic moc. Leva, co tam předvedl s tou penaltou, což byla taková penalta, nepenalta, ale s tím, co se nám nepísklo, asi jako na rozhodčí bych se k tomu nevyjadřoval, ale ve zkratce je mi to vlastně asi celkem jedno, bylo by zase pro nás větší problém hrát reálně další zápasy Evropské ligy, kterých by bylo ještě brutálně hodně, protože to bylo teprve 16. finále, že jo? To nebylo ani 8. finále. Takže těch zápasů do nějakého potenciálního jako titulu nebo trofeje by bylo tak strašně moc, ve kterých by se ještě dalo vypadnout a hlavně ve kterých by se mohli zranit hráči vzhledem k ligové soutěži, že mě to nesralo. Kdyby jsme vypadli jako minulý rok s tím Frankfurtem někdy, co bylo, myslím, čtvrtfinále nebo něco takového, tak už si řeknu, ty vole, OK, jakoby tady jsme prostě byli jako reálně docela blízko trofej, která není důležitá reálně, ale je to prostě pořád trofej, stejně jako teď, když jsme v semifinále Copa del Rey, jako Copa del Rey nikoho nezajímá, ale když už jsi v semifinále, ještě když teď teda vedeme 1-0 jakoby v tom dvojzápase, tak už to prostě chceš dohrát. Ale jako, jak říkám, no, s Unitedem byl to zápas, který si myslím, že měl obrovský dosah, že jako sledoval to fakt hrozně moc lidí, víc lidí než Ligu mistrů, kdy se hrála Chelsea Dortmund, nebo co se to hrálo ten den, nevím, jsem si zapomněl. No teda ne ten den, ale ten týden. I bych řekl, že to byl třeba mnohem lepší dvojzápas než PSG Bayern, na který se těšilo taky raketa lidí, včetně mě teda. Takže myslím si, že svůj účel to splnilo tady z toho pohledu a z pohledu postupu. Jak říkám, kdyby jsme postoupili, fajn, a když jsme nepostoupili, mi to jedno, hlavně, že se nikdo nezranil. Mm-hmm. Luky, tento výpadok pro Barcelonu, tragédia, netragédia, protože víme, že vlastně po té Lige majstrov se dost řešilo, že či vlastně Xavi vlastně dokáže zvládat ty velké zápasy. Vidíme, že akože Real teraz pravidelně poráža, ale v Evropě mu to velmi nejde.
Vlastne minulý rok tam prehral zápasy, teraz poprehrával zápasy, prehral z United, tak hovorí to o niečom, že Šavín jednoducho ešte to nezvláda, alebo ako to vnímaš? Nemyslím si, že... Alebo celkovo to vypadnutie. Jo, nemyslím si, že by to Šavi jako nějak nezvládl, to si myslím, že je hodně silný rčení, ale co se týče toho dvojzápasu z United, tak prostě tam United byly lepší a jasně je to furt Evropská liga, ale i v té době, kdy United jako hráli s Barsou, tak to byla forma jako normálně na Ligu mistrů a měli lepší formu než některý týmy, který v té lize mistrů jako jsou, ještě furt i teď. Mm. Takže jestli to byla Evropská liga, ale jak říkal Sako, bylo to sledovanější než zápasy Ligy mistrů, jo? Tak jako to taky o něčem vypovídá. A i kvalitou to podle mě bylo, mělo velmi vysokou úroveň. Podle mě jako United sice byli lepší, postupili zaslouženě, ale nebylo to žádná úplně jako suverénní dominance. Takže to ze strany Barsy nevidím úplně nějak tragicky. A co se týče té Ligy mistrů, tam podle mě jako větší šok je, že nešli přes Inter, než to, že vypadli z United. No. Ale asi se zhodněme, že další rok by Xavi už nemal dopustit, že by se vypadlo v skupině. Ale ne, tak jako vypadnutí ve skupině je úplný skandál, že jo? Ale takovouhle skupinu taky dostaneš jednou za delší dobu. Víš, že normálně nemáš úplně... Bo tak jako i ten Inter by prostě měli porazit, ale... V nějakém tom evropském měřítku to, že tam z třetího koše chodí Šaktary a podobný týmy, tak ten Inter je vlastně jako relativně těžký soupeř. No. Mm-hmm. Mm-hmm. Honza, že ty a Evropská liga? Já bych to vzal trošičku z kontextu celé Evropy, protože skutečnost, že v Lize mistrů Barcelona dva roky po sobě nepostoupí z relativně v pohodě hratelné skupiny, je samozřejmě ostudná skutečnost a že pak zůstane bez šance i v evropské lize, to už je dvojnásobná ostuda. Letos teda trochu smůla samozřejmě, že tam v losu hned padl United, ale zase ani United nejsou žádná extra třída, pověsme si. No ale pozor, jo. Pozor, co říkám. Ale zároveň, kdybyste mě nechali domluvit, ta konfrontace mimo Španělsko je nezbytná. A v té konfrontaci se bohužel ukázalo, že Barcelona zvládne tak jako jeden dobrý poločas za ten dvojzápas. A to bylo tak všechno. Čili se jasně ukazuje, že se Barca musí ještě hodně zlepšit, aby se dalo mluvit o nějaký dlouhodobý udržitelnosti. A aby se dostala na level Manchester United. Klubu. Yes. Aby se dostala třeba na level Manchester United nebo nedej bože Reálu. Je na jednu stranu pravda to, co říkal Sako, že lepší než se roztahovat takhle na všech frontách tence, to paradoxně Barceloně může pomoct, nebo už asi pomohlo, protože zranění samozřejmě přišla. A ta liga musela být prioritou, asi nakonec i byla tady z toho pohledu prioritou, takže z pohledu tady té sezóny zase jako OK, ten úspěch v lize tohleto dalece převáží, ale říkám zase, z dlouhodobějšího kontextu si Barcelona tady to prostě nemůže dovolit, protože to jí bude finančně hrozně bolet. To její jméno tady tím hrozně utrpí, takže i právě Xavi potřebuje na té evropské frontě předvést to, že dokáže porazit nějaký větší tým. Mm-hmm. Souhlasím určitě, že. Takže v té Evropě prostě už se tady po těch všech letech a tady v té situaci nehraje jenom o sportovní úspěch, nejbrž o schopnost zachovat klub v takové velikosti, kam se dostal za těch posledních 10 nebo 20 let. A taky se dá říct, že duel s United byl docela výmluvný obrázek o stavu celého španělského fotbalu, což tady podle mě taky zaznělo. A proč tady to zmiňuji, je i to, abych připomněl tady takovým oslým můstkem, že se původně Sako ptal na Real Madrid. Sako do toho dal shoutout po Christensenovi a yes. teď jsme zase u United. Jo. Takže tady jako... Kašlať Real, prostě jsou druhý v tabulce 12 bodů. Jo, ale já si myslím, že i tady to trošičku něco říká o stavu toho španělského fotbalu, protože třeba tady v tom, jestli nás poslouchají nějaký fanoušci Madridu nebo budou poslouchat, mě tady v tom opravějí. Ale mně se skutečně zdá, to, co právě někteří fanoušci sami předvádějí, nebo to, co někteří fanoušci sami dávají na odiv, když jde o jejich přístup, že pro Real je prioritní ta Liga mistrů
s tím, že v úvozovkách ligu berou jako kvalifikaci do té ligy. No, ale to nie je pravda. To jsou taky ty výhovorky, víš. Je to, ano, říkám, takhle, tady to jsem už jako vyloženě slyšel, viděl, že někdo napsal nebo někdo řekl. A mně prostě tady v té sezóně přišlo, že Barcelona tu ligu chtěla daleko víc než Real. Že Real prostě neměl takovej zápaj pro tebe. Paráda. My se těž soustředíme na... Je, ty vole. Tam babička volá, ne? To je skvělý. Babičce vyzvání telefon, nebo co to je, ty vole. Ty já jsem zapadl, že mi... Tak to je skandál. Jede to furt dál, ne? To je znělka Barcelony nová, ty vole, hymna. Ty vole, to ještě Krajv počúval také, ty vole. Tak to je geniálne. Úplně jsem ztratil niť, ale nevadí. Jinak já bych chtěl ještě pochválit Saka za to, že mu nestačí tenhle podcast a že rozvěřuje ještě konverzace a tenhle podcast vlastně posouvá na další úroveň tím, že si jede svůj osobní podcast druhej v chatu s lidma a řeší, proč by Alonso mohl být pátý stoper v Barceloně. Já, to už je, jako tam probíhá takových 20 minut. Takových 20 minut tam probíhá konverzace o tom, proč by Alonso mohl hrát stopera a proč je vlastně dobrý na stoperovi. A to já jsem se tady nezaregistroval, ale já mám četok tvorený, ale... Já to tady mám, já na to vždycky koukám, takže jsem chtěl jenom také vyzdvihnout, když mám prostor. Takže Sako je zástanca Alonso, dobře jsem tomu pochopil. Je, Sako no, největší je fanoušek. No, jakoby já nechápu ten slender toho, že... Co je slender? No jakože hate prostě, no. že jako Alonso nemůže, tam padl argument, že Alonso nemůže hrát stopera, protože to prostě je Alonso, což mi přijde jako nesmysl, nebo že tam někdo soudil na základě toho, že ho viděl hrát v Chelsea, nebo že prostě fanoušek Chelsea, co jsem z toho tak pochopil, a že v Chelsea hrál nějak, což já jsem tam říkal akorát, že jako v Chelsea jsme ho viděli všichni, já jsem taky viděl hrát v Chelsea a říkal jsem si, kámo, co tenhle týpek bude dělat u nás ve čtyřbekový formaci na levém beku. A on prostě přišel, na Bayernu hrál velmi dobře na tom levém beku, ačkoliv samozřejmě nestíhal úplně všechny sprinterský souboje, ale nedalo by se jako úplně říct, že by tam propadnul, což na to, co tam proti němu hrál za křídla, bylo docela obstojný a od té doby hrál na stoperu a neviděl jsem ho zahrát zápas, ve kterém bych se řekl, ty vole, Alonso, ty jsi fakt debil, jako. A to teda mám pár hráčů, u kterých bych to teda jako říct dokázal, například Lewandowski třeba, jako bych rád se k němu dostal pak časem, jen tak jako pro info. Tak, kritizujete asi. Jen mu nalož rovnou, dej mu rovnou za čerstva. Já se na něj počkám, až padne otázka. Aby se mi nevybily všechny baterky. I v pevný lince, nebo co tam zvonilo, ty vole. Co to bylo za zvon, ty vole? Tomu byste nevěřili. Ale už jsem to rozbil, takže... Co to bylo, ty vole? Ne, tady, já jsem totiž zalez k tátovi do kanceláře a on tady má prostě dostal nějaký reklamní předmět, jako nějaký těžítko s hodinama prostě a může si tam do toho dát propisky a podobně. A teď já jsem obcházel všechny telefony tady, kdo volá, že jo. Pak jsem zjistil, že je to tady ta píčovina. No, pardon, tady ta blbost. Ono se to vystřihne celá tady ta pasáž stejně. To se to pronechá. To naopak bude highlight, ty vole. To bude highlight, to bude hlavní věc, ty vole. To máme na TikTok, ty vole. Yes. Ale mi se velmi páči, že na mě budete hučet, že jaký je dlhý podcast, ale by se reálně tu chcete bavit o Alonzovi. já to nevím. Klíčovej hráč A týmu, ty vole, co do něj jedeš? Je tu volá babička, když jsem se s ním vrátil, tak vy jste začal bavit o Alonzovi. Jako, já jsem začal bavit o Alonzovi, vy jste začal bavit o Alonzovi. Honza se soustředí na techniku klasicky. Tak, já jsem technický typ. Yes. Ako máme rekord 40 minut o Načovi, môžeme pokúsiť sa trumfnúť. Pôjdeme o Marcosovi Alonzovi 40 minút, ale... Ale ako Načo hraje teď fakt dobře, ty vole, pozor, ako. Jo, poďme o Načovi. Kámo, my sme dneska dali, vole, 40 minút o Saudskej Arábii, takže ako... to taky není málo. Bojovník Načo. No. Jo, Načo je sympaťák. No, podpíše tu smlouvu novou? Asi jo, co? Neviem. Podľa mňa áno, nie? Si taky myslím, že jo. Jako... Jo, určite áno. To bude jeden z malých hráčů v Realu Madrid, který ukončí kariéru na Santiago Bernabeu. Jo, no. To znamená, že je lepší než všichni ostatní, co odešli prostě dřív. No. Pečkrát Liga majstrů. No. Ale už jsme v půlce témat, co zadal Sako. Teda Vilko. To je dobré. Sako, díky. Sako zadává nějaký další témata furt, takže nevíme. Bočné témy, takzvané.
Alonso Mini. No. Shoutouty. Shoutout a shoutout Alonzovi. Nic, pokračujem. Jo, pokračujem. Pojďme se teda pozrieť na posily a na jejich vlastně výkonnost. Už v vodě jsme vlastně vzpomenuli, že Barcelona stavila, dá se podat, že na jednu kartu v Lige majstrov to teda, alebo v Európe nevyplatilo. V Lige se to zatiaľ vypláca. Rafinha, Koundé, Leva, zdarma Kessi, Christensen, Bellerin, ten už tam ani nie je. Práve ten Alonso, opäť sa k nemu dostávame. Sako, keď sa pozrie na tie posily, tak úspešný prestupak, neúspešný prestupak? Kto možno tak najviac zaujal, kto sklamal, prepadol? Jakoby hodnotíme prostě čistě... Jako hodnotíš to jenom hráčsky, nebo to hodnotíš i z pohledu jako jejich třeba transferové částky a tak dále? Aj samozřejmě, tak suma v případě Barcelony hraje velkou rolu, takže... No právě. Mám to zhodnotit jako hráč po hráči, jo? Můžeš všeobecně, můžeš nějakého hráče vypichnout, nějakého skritizovat, jako chceš. Dám ti volnou ruku. Klidně jo, Alonzovi můžeš 15 minut ještě. Alonza už jsme asi probrali. Jak jsem říkal, no, shoutout určitě Christensen, tak jako hráč zdarma, kámo. Očividně je to fakt fanoušek Barcelony, což je zajímavý. A hraje tak, prostě hraje jako... Řekl bych, že je fakt jako jeden z našich nejlepších hráčů tady v té sezóně, což od něj 100% vůbec nikdo nečekal, vzhledem k tomu, že byl zdarma, tak se nedá vůbec jako mluvit o tom, jestli to byl dobrý přestup nebo nebyl. Samozřejmě byl. Koundé, 50 míčů, asi jako odehrál, co měl, v některých zápasech byl velmi dobrý. V určitých jako pasážích sezóny bych řekl, že vlastně tam byl jediný v některých těch zápasech, kdy všichni ostatní byli zraněný a hrál tam právě s Alonzem například. Takže a zvládal to docela dobře, takže jako kritizovat ho nebudu, na druhou stranu za 50 milionů potřebuje se ještě trochu zlepšit, bych řekl, ale je mu 23, takže ta investice do budoucna v tom jako vidět je, pokud z něj teda nebude další Umtity, který bude hrát 3 roky a pak dalších 18 let u nás bude brát plat 500 000 týdně. Samozřejmě přehnaně řečeno. Rafinha za 58. Jako Rafinha je hodně zajímavý, protože, nevím, jestli to ještě furt platí, ale pár týdnů zpátky byl nejproduktivnější hráč roku 2023. No například i před Rashfordem, jo. Jen tak jako když jsme tady u toho. Což je docela bizár, protože on tak jako vůbec nehraje. On prostě v těch zápasech jako dost často dělá rozhodnutí, že ti zůstává rozum stát, že prostě jako udělá nějakou úplnou blbost. Ale na druhou stranu čísla jako má takový, že před sezónou, kdyby ti někdo řekl, že Rafinha bude mít na konci sezóny 10+10, což Rafinha pravděpodobně dá, tak bych si řekl, jako, tak to je dobrý, jako na Rafinhu z Lícu. Nevěděli jsme, jak jakoby zvládne ten přechod z malého klubu do velkého klubu a dalo by se říct, že jako asi to zvládnul docela dobře. Otázka je samozřejmě, jaká je jeho budoucnost, protože je tam Dembele, který hrál spíš vpravo než vlevo. Pokud teda vůbec hrál, samozřejmě teďko nehraje. A jestli se vrátíme si, tak už vůbec, že jo, tak tím jako by to bylo ještě zajímavější napravo. Takže nevím, v lednu na něj byla nabídka od Arsenalu 70 mega, kterou odmítli, čímž mi dávají asi dost jasně najevo, že prostě asi se s ním prostě počítá jako dlouhodobě, protože jinak to moc nechápu, proč by se odmítala taková nabídka. Protože venku z Ligy mistrů jsme byli, křídel jako máme docela dost. Nevím, zajímavý, jsem na něj zvědavý, jak se prosadí v budoucnu, jestli se prosadí, jestli se bude prodávat, nebude prodávat, protože v létě jako někdo odejde, v poslední době se teda nejvíc mluví o Ferranovi s Fatim, otázka je, kdo je koupí, zrovna tady tyhle dva teda jako fakt nevím, ani jedno. Za mě Rafinha je nejlepší krydelník Barcelony. No, jakože Dembele bych řekl, že byl jako o dost lepší ve svých zápasech, na druhou ano. Stranu je pravda, že v té první půlce sezóny měl ty zápasy tak 3, jo, tam jako na podzim, kdy v jednom zápase dal 2+2, nebo něco takového, myslím, 2+1, nebo tak něco. A jinak tam jako moc čísla neměl. Pak se ale rozjel na začátku roku, kdy on byl tím tahounem ofenzivy, on tam dal gol Atletiku, kdy to bylo 1-0, ještě jeden takovýhle gol dával a jako fakt hrál výborně a pak se zranil, no, takže je to otázka, co s ním, teďko je tam ta výkupka 50 milionů, myslím, v létě, bude se muset řešit podepisování nový smlouvy nebo potenciální prodej. Já si dokážu představit scénář, že Rafinha zůstane a Dembele se prodá. Vůbec by mě taky to jako nepřekvapilo, ale myslím si, že těch scénářů je prostě několik. A zase je to takový jako u toho Christensena, že prostě je to rozhodnutí, který nezávidím sportovnímu řediteli, ačkoliv já jsem taky sportovní ředitel, tak vole, nezávidím jim to, protože
to prostě není jednoduchý, jakoby teďko musíš někoho odstřelit a je to prostě sázka taková, že všechno má jako docela zásadní plusy i minusy, teď myslím na tom křídle. Pak tam byl Pablo Torre, ten víceméně nehrál, což mě extrémně mrzí, protože v těch zápasech, kdy hrál, tak hrál velmi dobře, bych řekl já. A když už se s ním jako takhle nepočítalo, že hrát prostě skoro vůbec nebude, tak měl jít jednoznačně na hostování, za mě úplně nesmysl tady tohleto. A vlastně to vůbec nechápu, proč teda v tom týmu je, když nedostává čas, protože když už ten čas dostal, tak hrál dobře a očividně mu to jako nepomohlo k tomu, aby dostal nějaký další minuty. V lize si myslím, že nastoupil do dvou zápasů, pokud se nepletu, do obou z lavičky. A v lize mistrů hrál jeden zápas v Plzni, kde už to bylo rozhodnutý, tam dal dokonce gól a pak hrál v poháru, no. Takže nevím, za mě nesmysl tady tohleto. Ten hráč za mě potenciál má, ale zabíjet ho tím, že bude sedět na lavičce, je za mě prostě sračka. A nevím, jestli to bylo Xaviho zásluha nebo čí, ale jako to je fakt dislike velký. A Leva, no, první půlka sezóny 10 z 10, když teda pomineme Ligu mistrů, kde to jako úplně nebyla jeho parketa. Sice tam má góly, ale hat-trick proti Plzni jakoby není úplně relevantní, naopak v těch relevantních zápasech prostě ty šance neproměnil, obzvlášť proti Bayernu, ale i proti Interu v tom zápase u nás tam taky šance jako měl, ze kterých gól nedal, ačkoliv pak ty góly dal, ale to už bylo jako pozdě. Ale jako pořád ta půlka sezóny byla neuvěřitelná od Levy, ale ta druhá půlka sezóny je hrůzostrašná, je to fakt strašný a nečekal jsem, že uvidím Levu takhle špatnýho, jakože fakt je mimo. A kdo sleduje zápasy Barcelony, tak nemůže nesouhlasit tady v tomhle tom. A je to fakt smutný, protože čekalo se, že on po tom 3-zápasovém banu, který měl skrz tu červenou kartu, skrz to gesto k rozhodčímu, že se vrátí a jakoby bude on tím tahounem, ale vůbec se to nestalo. Asi tady schválně otevřu jako jeho čísla, ale opravdu jako od toho restartu klubového fotbalu je to prostě hrůza. Super poháru 1+1, OK. V poháru proti nějakému šestiligovému klubu AD Ceuta FC dal dva góly, jako velká gratulace, ale to je úplně relevantní. A v lize kolik má jakoby gólů? Jeden proti Kadizu, fajn. V evropské lize dal gól z penalty, kterou kopnul ještě ke všemu úplně blbě. Měl štěstí, že to trochu já nechyt, to jako bylo velmi chytatelný. To jo, no. A pak tady byl zápas s Betisem, kde dal gól, tam myslím, že mu to nahrával Araujo z hlavičky, to byl tapin, ale jakoby OK gól, dobrý, gratuluju. A tím to jako končí, ale to je jako všechno. To je hrozný. Ale prostě. Je to stále hráč, na kterého prostě Barca má spolák, že dá aspoň nějaký gól. Já vím, že ta forma je ideálna, ale jakože to jo, iný určitě, ne, určitě bych si ho nechal, jakože to nemluvím. No to snad ani nepochybujeme o tom. Nebo jak jsi to myslel, jakoby? No akože keď sa pozrieme, si menoval tú formu, tak ja tu mám, že Betis gól, Sevilla nič, Villarreal nič, Cádiz gól, Almeria nič, no. Atletico nič, Real nič, že to je ako fakt slabé na Levu, že vlastne v posledných v 7 zápasoch dal 2 góly, to je určite málo, ale... No ale hlavne, jakoby takhle, jediný zápas, ktorý mu nebudu vytýkať, je Almeria, pretože tam nedostal balón, nebo respektíve dostal ho fakt do situací, ze ktorých jako bych si neřekl, že úplne musí dá gól, ale s Villarrealem šel třeba sám na bránu, jo. Jako úplně prostě situace, kterou musí vyřešit. I teďkon v tom posledním zápase, co to bylo? Jestli to bylo Bilbao, mám pocit, že taky tam měl úplně tutovku. No, prostě jo, to jsou taky jako... předkopnul, no. Jo, to bylo ono. To jsou prostě situace, které hráč jako Leva musí proměnit, kámo. Musí prostě za každý okolnosti. A jako ten hráč stál docela dost peněz, je starý a přišel jako hráč, který bude dobrý teď a ne za 3 roky. Víš, jakože u Kundel se můžeme bavit, OK, udělal chybu, ale je mu 23, je to nějaká investice i do příštích let a bude tady pravděpodobně další jako docela dlouhý roky, pokud se z něho nestane Untity, jak jsem říkal, ale u Levy ne, kámo, Leva nebude hrát za 4 roky za Barcelonu, víš co, on ty góly přišel dávat teď a je to přesně to, o čem jsme se bavili, jo, na podzim v lize mistrů je nedal, dávali aspoň v lize, jo, tam ho pochválím fakt hodně, protože tam ty zápasy rozhodoval von a za podzimní část von a Stegen byli dva naši jednoznačně nejdůležitější hráči a na jaře, kámo, jako to bylo fakt hrozný, jako fakt je to prostě hrozný, nevím, co bych k tomu jinýho řekl, jako fakt se mu nedaří, a on to samozřejmě určitě ví sám a problém je, bych řekl, i v té mezihře docela u něj, že to byl jako článek, ve kterém on byl hodně silný, ale na jaře to taky není úplně ono, pořád je to samozřejmě lepší, než by tam byl třeba Haaland, jo, jako co se mezihry týče, ale co se týče prostě toho, co, od čeho tam jako takovýhle gólový útočník je, neboli od gólů, nebo prostě od čísel, tak v těch jako Leva zásadně selhal na jaře. Pravda je, že pořád je nejlepší střelec La Ligy, což je jako
to je fakt smutný, že prostě nikdo ho nepředběhl ani za celý to jaro, kdy Leva vlastně pořádně nedal gól. Ale jako jo, no, 45 mega, no, za Levu, oficiální transfer fee, plus tam byly nějaký bonusy, mám takový pocit, takže to asi bude víc ve finále. Nevím, jestli to bylo jako dobrý, asi jo, jakože nezhodnotil bych to špatně, ale prostě jestli se Leva nevyzbírá v příští sezóně, tak fakt nevím, co s ním budeme dělat, protože... Já se myslím, že je v slabší době. Či fakt no si jako myslíte, že Leva je nějakou na odpis, já tomu nechcem věřit. Já taky ne, já tomu taky nevěřím, ale... Podle mě dropla jako, mu trošku forma, očividně. Nevím, že já jsem si myslel, že mu to dropne třeba na 3-4 zápasy, víš, a pak se vrátí, že jako OK, leden, dobrý. Mm. V únoru jsem si říkal, no, tak jako už by se mohl vrátit, a byl březen a furt hraje špatně, jakoby, víš, a říkáš jo. Si, kámo, tak jako, kdy začneš hrát dobře, protože... Já chápu, že může být demotivovaný, protože on očividně přišel do Barcelony vyhrát zlatý míč a to už bylo jasný na podzim, že nevyhraje potom, co jsme vypadli z Ligy mistrů, že jo? Tam už jakoby byl konec tady no, těch nadějí jakýchkoliv. I kdyby udělal cokoliv, tak nemá šanci. A to si myslím, že mu hrálo v hlavě i to mistrovství světa, že jo, potom a tak dále. Pauza, tam ty 3 zápasy, ban. Říkáš si, OK, docela těžký období, jako není to úplně easy, plus samozřejmě nová země, že jo, musíš se aklimatizovat. Pochopil bych to. Ale chci vidět prostě na konci sezóny, že se bude jeho forma aspoň trochu zvedat, aby to byl nějaký příslib do začátku příští sezóny, protože ta sezóna začne a jako hnedka za měsíc hrajeme první zápasy v Lize mistrů a jestli tam bude takovejhle Leva, tak nevím, co tam budeme hledat jako v té Lize mistrů. Určitě ano. No, takže asi tolik k němu. Jinak pak tam byly nějaký další přestupy. Bejerín, ten už mezi tím odešel, tak ten byl úplně strašný, to vůbec nebudu hodnotit ani. A Kessi, který v první půlce sezóny, jako jsem si říkal, kámo, tenhle týpek neumí ani jako kopnout do balónu. A teďkon se docela zlepšil. Pořád si nemyslím, že to je hráč, který sedí do systému Barcelony, je to prostě hráč, který tam jako očividně nesedí, když se díváš na ten zápas, že opravdu to není typologický hráč do Barcelony. Což ale na druhou stranu může být určitá výhoda. Od začátku se píše, že Kessi přišel na to na popud Xaviho, že ho chtěl Xavi, přímo Xavi. A v tom případě já jsem zastánce té filozofie, že když trenér, kterýmu ty věříš, chce hráče, tak jakoby s tím není žádný problém. Větší problém by byl, kdyby jako přišel jenom proto, že byl zdarma a Xavi ho vlastně nechtěl. Jestli ho Xavi fakt chtěl a vidí pro něj využití, nemám s tím vlastně žádný problém. A může být výhoda mít v kádru typologicky jinýho záložníka, než jsou vlastně všichni ostatní, protože jinak tam máme Gavi, Pedri, Busquets, De Jong, to jsou všichni hráči, co prostě hrajou na balónu velmi dobře, ale nejsou to hráči, kteří budou jako vyhrávat hlavičkový souboje nebo něco takového. A v tom Kessi může být prostě výborný. Navíc jako odehrál 2 El Clásica, měl mít 3 góly, jo, což je crazy. Jeden mu sebral Faty, protože je to debil. Jeden byl vlastní nakonec, protože si to tam kopnul Militao a třetí dal teďkon v tom ligovém El Clásiku, takže jako to je věc, na kterou se prostě nedá zapomínat. Takže určitě plus pro něho a myslím si, že si získal srdce spousty fanoušků Barcelony minimálně tady tím jedním gólem. A to si myslím, že měli teda všechny posily, takže asi takhle snad doufám, že se nikomu nezapomněl. Luky, čo ty a prestupak Barcelony, který se fakt nesou v takom tom rytme, že OK, tak dáme jednu finančnú, druhú, tretiu, štvrtú páku, ale musí nám to priniesť nejaký úspech. O tom neúspechu v Lige majstrov sme sa rozprávali. Na druhej strane v Lige je to fajn. Otázka, či to stačí. Tak ako by si to zhodnotil, ten prestupák? Či už všeobecne, alebo nejako individuálne, ako len chceš? Jako je určite pozitívny, že cíl, ktorý měli pred přestupákem, tak splnili, nebo respektíve ho splní, což je ligovej titul. Určite v Lize mistrů čekali, že půjdou dál, ale podle můj cíl, který já si myslím, tak byl ligový titul. A ten Barca s největší pravděpodobností splní, což znamená, že ten přestupák byl úspěšný. Co se týče jednotlivých hráčů, už to tady se jako zhodnotilo jako by dobře. Já taky souhlasím s tím i s tím Levou. Já si naopak myslím, že on se jako rozjede a že ty góly tam zase začne sypat. A že to určitě nebude hráč, který by byl jako Barce na obtíž, ale jak říkám, nikdy je poko nevíš, už je starší, může mu třeba ta forma dropnout úplně. Ale i ten psychický faktor toho, že prostě přišel do Barce reálně vyhrát zlatý míč, už ho letos určitě nevyhraje, tak může, nebo mohl mít svůj následek taky. Ale reálně je to furt nejlepší, prostě střelec ligy a z velké části bude ten titul i jeho. Takže, no tak to asi bude. No ale myslím, jako, že bude patřit k těm úplně nejdůležitějším hráčům, víš, jako že za tak to je asi jasné, no.
Takže levá. A co se týče těch hráčů, tak Kessi ten šel nahoru, což je podle mě určitě pozitivní. A mně se právě líbí, že máš tam typologicky jinýho hráče, že aspoň jeden je nějakým způsobem jiný, což je podle mě velká výhoda a je to něco, co Barce jako delší dobu chybělo. Takže u ní taky pozitivní a prakticky tam asi bych jenom dodal už to, co k tomu, co říkal Sako, tak že třeba Koundé přišel sice za 50 mega, ale prostě hraje skoro celou dobu pravýho beka. Takže já třeba osobně jsem u něj zvědavý, jak budou vypadat jeho výkony, když bude dlouhodobě uprostřed obrany. Což samozřejmě... Co může být náročné tam dostat? Jo, to náročný... Takhle to taky vypovídá trošičku o kvalitě toho hráče, ne? Hlavně ono to může být ale náročný z toho pohledu, že napravo nikdo není, že jo? To je druhá věc. Ale tak taky tam potom Šabě dá Araucha, když chce, aby tam hledal Vinicius, jo? Nechtěl jsem dělat... No vlastně, kdy hrál Koundé stopera? Keď vlastně byl Araucho zraněný a keď vlastně Araucho hrál osobku na Viniciusa, ne? Dalo by se říct, no, jakože je to tak. Těch zápasů nebylo veda. Je to i Christensenem, ale na druhou stranu, jo, který prostě byl určitě jako fakt famózní, jakože fakt výborný. A taky zároveň tím, že když máš prostě dobrýho stopera, nebo respektive dva stopery, který tam můžou hrát a žádnýho pravýho beka, tak prostě radši budeš hrát Koundého napravo, že jo, to jako dává smysl. A taky si to Barcelona může dovolit, protože v těch zápasech prostě nepotřebujeme, aby tam byl další hráč vepředu, díky bohu. Ačkoliv si myslím, že ve spoustě těch zápasů by nám to jako docela pomohlo právě dopředu, že bychom možná nevyhráli třeba jenom 1-0. Ale taky to může být důvod toho, si myslím, což o čemž jako si myslím, že se moc nemluví. Důvod toho, proč dostáváme tak málo gólů, že vlastně hrajeme jako tři stopery tak. Plus Alba nebo Balde, který je vlevo. A přestože Koundé jakoby hraje pravýho beka, není to jako, že bychom hráli formaci na tři stopery, ale hrajeme na čtyři s tím, že Koundé je pravý bek, tak je to pravý bek, který je extrémně kvalitní do defenzivy a takovýho Barcelona neměla teda podle mě sakra hodně dlouho, protože Dani Alves to teda určitě nebyl. Ne. A po něm tam taky nikdo takový nebyl, protože tam hrál Roberto a Dest, což ani nekomentuju. takže jako myslím si, že tohle to může být díl toho úspěchu a Koundé tím pádem jako má plusový bod za tohle u mě teda minimálně. Mm-hmm. Len počkat, jak se Dest vrátí s titulem v Lize majstrů. Ty vole. Můžete pozerať. Kámo, teď ani není na soupisce, vole. Ho vyřadili, vole. Mě vyřadili ze soupisky. Jo? Jo, vyřadili ho. Ty pičo, hodně, hodně zkušený. Ty vole, jak Aubu. Ale tak na tom, že jo, na soupisce není ani Zlatan, takže co to má za výpovědní hodnotu? Možná ty tam nejsou jenom ty nejlepší hráči, že jo? Šetří na ligu, ještě comeback. Šetří na ligu a v Lize mistrů odpočívají. Vypadá to on tak kvůli těch zápasů. Tento prestupák? Já jsem si měl tady to asi všechno psát, protože jsem tam chtěl zareagovat na spoustu věcí, ale tak vezmu to odpředu, od toho Levy. Tam úplně nesouhlasím s tím, že by to bylo tak jako ode zdi ke zdi, jak to řekl Sako. Samozřejmě, že ten rozdíl markantní je mezi tím, co předváděl v té první jako půlce nebo řekněme v té podzimní části a co předvádí po mistrovství světa, ale já bych teda připomněl tady v té souvislosti, že proti Osasuně to bylo, jo už to tady vidím, Osasuna 8.11. tam dostal Leva tu úplně nesmyslnou červenou kartu. Což je teda taky ta pozimní část ligy, kdy úplně nesmyslně oslabil svůj tým. A teď, co se týče těch špatných výkonů, ta bezesporu špatných výkonů za ty poslední týdny nebo už měsíce, bych se zastal s tím, že tam to bylo dost umocněné i tím, nebyla to jenom ta Almeria, kdy byl úplně mimo hru, nebo co zmiňoval Sako, ale bylo tam těch... ne celých zápasů třeba, ale těch pasáží mi tam přišlo, že tam bylo daleko víc, kdy byl Leva prostě odříznutý. A to je něco, co by se mělo změnit, aby Barcelona Levu dokázala využít. Na druhou stranu zase, ano, něco mu tam prostě najednou chybí, že není schopný dát gól, což je to, podle čeho on se prostě bude hodnotit. Takže já bych Levu asi... To zaznělo už to tady, titul jednoznačně jde za ním na možná druhém nebo nějakým třetím místě, pokud bychom se bavili o individuálních výkonech tak jako tak, ale nechal bych se tady ještě jako nějaký prostor pro hodnocení.
třeba v návaznosti na to, co předvede v té odvetě poháru. Tam si myslím, že už by se mu konečně mohl povést nějaký velký zápas, že to by jako nejenom z mýho pohledu dost přidalo na tý jeho image tady v té sezóně. A v těch dalších zápasech si myslím, že furt nějaký ty góly dát musí. Ale zároveň jsem chtěl podotknout, už jsem tam vlastně sakově do toho skákal s tím, že Leva stál prostě 45 milionů nebo kolik tam má, což je míň než Rafinha a než Torres. A Torres byl přání Xaviho, teda, no, Ferran Torres, ano. I když to není transfer tady pro tu sezonu, tak já to furt tak nějak počítám, jako by byl, a tam si myslím, že je to naprostá šílenost. Byť on prostě podle mě potvrzuje, že on má ten pohyb vynikající, on se i do těch šancí dostává, ale v té hlavě má něco v nepořádku, což se projevilo i myslím proti Atletiku, když ho tam Savič provokoval a on ho tam div nepokousal a nerozbrečil se za to, že mu vlastně Savič řekl pravdu. Tam Savič říkal něco v tom smyslu, jako že ho Guardiola nechtěl, protože je špatný a podobný věc, a že teď on hraje úplnou tušku, ale jako já jsem říkal, má pravdu, no. Takže jako tady tím u mě Torres obrovsky klesnul a ty jeho výkony jsou opravdu strašný. A co se pak týče Rafinhy, tomu se musím tak nějak omluvit, stejně tak se musím omluvit Kessiemu, protože ty jsem docela zatracoval, ale ne, že by to bylo úplně právem, protože oni předtím taky hráli hrozně. Tam jako Rafinha tam měl zápasy, ne jeden, a v tom jednom, kdy tady to dělal, v tom jednom jsem mu napočítal, to bylo snad 7 nebo 9 centrů, a což byly centry ze hry, i třeba ze standardních situací, kdy on napálil prvního hráče. To bylo fakt 7 centrů v řadě, kdy on napálil prvního hráče, a i Sako to zmiňoval, že řešení některých jeho situací je šílený. Jo, on jak kdyby neměl mozek, kámo, někdy působí. No právě, ale potom se podíváš, kdo má. Nicméně Rafinha se obdivuhodně rozehrál, stejně tak, a dal ty důležitý góly, a teď ještě bych zmínil v klasiku naposledy, byť tam ten gól neměl, myslím, že snad ani asistenci neměl. To je celkem jedno, každopádně bych to považoval za jeho nejkvalitnější výkon tady v té sezóně doposavať. Tam byl jako opravdu výborný, to samý Kessié, ten se nějak zvednul, předtím to fakt jako byla tragédie, nestíhal nic, takže ani ty souboje, do kterých mě byl silný, nevyhrával. Ztrácel balóny, přihrávky pomalý, všechno, a najednou tak nějak mu to jde všechno líp, je tam navíc té koncovce, jak říkal Sako, prakticky 3 góly, nebo teoreticky by se mu dali připočíst až 3 góly v klasiku, což je prostě bomba. Takže a navíc teda Kessié na rozdíl od Rafinhy zadarmo, takže tam jako není o čem. Pablo Torre, tam asi nemá cenu říkat nic dalšího, tam prostě nelze hodnotit. A jenom k tomu Christensena už jsme rozebírali, a k tomu Kundému bych asi dodal to, že to tady vlastně taky zaznělo tak nějak, že to byla investice, za mě taková trochu ta vyhypovaná investice, protože to byl právě jakože ten stoper pro Barcelonu, jakože to bude novej Beckenbauer nebo novej Piqué, který vám tam, nebo no tak on se prodával hlavně proto, prodával se takhle dobře hlavně proto, že se vyje dvakrát vyvez míč přes celý hřiště, dal tam skoro gól a najednou to bylo vlastně stoper, který nejenom, že všechno ubrání, ale zároveň mám ještě dá góly. A nakonec vidíte, že vám ty góly dá, ale spíš do vlastní brány. A do toho v tom útoku nemá, prostě do útoku nemá stoper chodit pořádně. Jako neříkám, že neexistují situace, kdyby tam ten stoper být neměl. A samozřejmě i Barcelona třeba právě v případě toho Piqueho tady toho využila, ale není to rozhodně něco, zvlášť v tom, co Barcelona potřebuje dělat, co by se mělo vyžadovat od stopera. Od stopera prostě chci vidět tu kvalitní defenzivní práci, což si myslím, že tam Koundé jako ve výsledku nechci určitě jako říkat, že je to špatný obránce, to vůbec ne. Většinu zápasu je naopak velice dobrý, akorát to vždycky tak nějak podělá, protože tam taky vždycky udělá nějakou botu. Tady to se ale může změnit, doufejme, že změní. Pak si myslím, že můžeme hodnotit, jestli ta investice těch, už nevím, kolik to bylo, 55 milionů snad, za to stála nebo ne. V tuhle tu chvíli asi tady to ještě nemůžu zhodnotit, protože
peníze to byly nemalý. Ale to samý platí právě v případě Rafíni. A jestliže budeme počítat s tím, že Torres odejde, tak tam už to u něj byl vyloženě fail. Jinak zbylý přestupy, jako, jak říkal i Práža, splnili účel. No můžu ještě k tomu Levovi. Jenom jak říkal Honza, že to není tak černobílý a že Levovi je potřeba víc dostávat do hry, tak s tím jakoby absolutně souhlasím, že tam byly na hře pasáže těch zápasů, kdy Leva jako byl odříznutý. Na druhou stranu, ve většině těch zápasů, když se na ně podíváš, tak Leva měl, řekl bych, 2 až 3 gólové šance ve většině těch zápasů, ne ve všech. Třeba s tou Almeriou konkrétně určené, tam neměl nic, za což nemůže objektivně, prostě hráli beton a nebyli jsme schopní na něj dostat jediný balón. Nebo měl nějaký centry, ale nebyly to gólové šance. Ale ve spoustě zápasů, například, jak jsem říkal, s tím Villarrealem, nebo to bylo i s tím Bilbaem, ale i v těch dalších zápasech fakt jako měl šance a já bych si prostě u Levy představoval, že on ve svoji nějaký jako pohodový formě, řekněme, bude proměňovat aspoň jednu takovou jako ne úplně gólovou šanci, nemyslím, jako, že bude doklepat balon do prázdný brány, ale že prostě bude mít jako velkou šanci, takže promění jednu ze 3. A to Leva na jaře absolutně v žádném případě neudělal. Ani tak ani Bayern někdy dával z jedné šance 2 góly. No právě. Právě. A proti Kádizu, což bylo taky už tady v té polovině sezóny, že jo, tam dal gól z něčeho. Ale jako jinak máš takovou naprostou pravdu. To je pravda, na druhou stranu ten gól, jako, myslím si, že kdyby tam byl normální gólman, tak to jako 100% musí chytit. Tam to jako to byla za mě velká chyba toho brankáře, že to jako neměl, plus to bylo stečovaný, takže to bylo jako spíš štěstí než cokoliv jiného. Ale bavit se o nějaký kvalitě Levy, i v tom Karizu tam měl dát další 2 góly, kámo, v tom zápase, víš, jakože, a jasně, pak už mu to nemůžeš mít za zlý, když pro mě aspoň tu jednu šanci ze 3, ale je to Leva a od něj bys prostě čekal, ne jednu šanci ze 3, ale jednu z jednoho, jako reálně, což je nereálný celou sezónu. Mě tady to právě hrozně štve, když jsme předtím měli třeba Suareze, který tady tím byl úplně pověstný, že no, nedal tuto, pak vám ten taky dal úplný nesmysl na jednou, ale tady to je přesně něco, co jsem od Levy čekal a vycházelo to dlouhou dobu, ano. A to je právě zase jako doklad té efektivity. Ale já jenom, ještě jedna věc, já si myslím, že ten Leva byl kolikrát na hřišti důležitý, v těch posledních zápasech teda i tady to jako trochu pominulo, ale předtím jako třeba 4-5 zápasů naspátek, i když on toho góla nedal, on pořád je hrozně velký fear factor pro ty obránce. To je pravda. Takže na sebe ty obránce stahuje a ostatní, třeba ten Rafinha, nebo ten Kessié, tam díky němu měli místo. Takže ale samozřejmě i tady to se bude měnit časem, pokud to on přijdeme prostě... Mně se jako nelíbí teda by the way, že Leva se strašně často stahuje na křídlo a vůbec nevím, co tam jako dělá. Absolutně tam v životě neudělal něco, co by bylo k něčemu dobrý a už vůbec pak nechápu, když centruje. To z toho mám úplný nervy, jako co se stalo párkrát, jako že Leva centruje a tam jako je kdo, vole, Pedri, vole, nebo jako... To je prostě úplně extrém. A on se fakt na to křídlo stahuje fakt často a zároveň si strašně často zkouší jako naběhnout za obranu. Prostě, že stojí na půlící čáře na hranici offsideu ve chvíli, kdy máme balon na vlastní polovině a jako nabíhá si za obranu a ani jednou snad nedostal ten balon přes celý hřiště. A stejně celou sezónu nabíhá. Vůbec nechápu, jako, jaký je tam ten smysl. Buď to teda má nabíhat a dostávat ty balony, nebo aspoň si to má čas od času zkusit, aby třeba ta obrana nevěděla, co čekat, jo, nebo něco. A nebo ať se na to vysere, protože to je úplně zbytečný, pak stojí v offsideu nebo prostě zbytečně jako naběhá metry, které jsou prostě úplně useless, protože mu ten balon nepřiletí fakt nikdy. Takže tohle je za mě divný, ale za to jako Leva asi nemůže, nebo respektive doufám, že Xavi mu neříká, ale neběhej tam, že, a on no, stejně že tady selhává nějaká komunikace i třeba s Xavim, protože on právě se hrozně hledá, on jednou chodí pro míče, jo, až přesně. Skoro jako Messi pomalu k obráncům, pak právě najednou ho vidíš u lajny, nevím, je to takový... Hraje tak divně jako, no. Divný, je to hrozně divný. Možná je to nevím, jeho jako snaha se nějakým způsobem chytit, jo, že se prostě chytí jinak než gólem, ale mně přijde, že to vůbec nefunguje. Já si myslím, že ten tým není tak špatný na to, aby mu nebyl schopný vytvořit ty šance, což tak reálně bylo, tady v té sezóně prostě Leva těch zápasů, kdy neměl žádnou šanci, bylo minimum. Já si vybavím jenom ten s Almeriou, ale určitě bylo víc, jenom jsem nezapomněl. Ale rozhodně ve většině těch zápasů prostě ty šance měl. I tak, jo, i bez toho, aniž by se sám vypracoval tím, že půjde na křídlo a bude tam hrát jedna na jednoho jak Mbappé prostě.
což mu vyšlo jednou, kdy to udělal proti Marce v té první půlce sezóny, to byl nádherný gól a vyhráli jsme 1-0 díky tomu, že Leva prostě dal individuální gól, kdy si to individuálně vypracoval a pak to ještě zakončil úplně neuvěřitelně, ale to prostě není jeho pozice v tom týmu a měl by tohleto podle mě korigovat Xavi, jo? Takže tam nevím, kde jako nastává problém, ale souhlasím, že to asi bude v nějaký komunikaci. No. Máme posledných nějakých 15 minut. Messi. Poviem to takto, doslova to mám napísané. Messi do piče zas. No. V súvislosti s Messím... Moment. Jak posledních 15 minut a proč se v posledních 15 minutách bude řešit Messi, když tady máme mnohem, mnohem důležitější témata? Ještě bude Hero. Ještě bude Hero verzia. Jo, takže potom normálně pokračujeme. Jako ne, no, že za 15 minut můžu odejít. Ty ale Honza šikovnej. Pane bože. To je technik. Ty jsi nám ještě nenahrával na Hero? Asi nahrával, ale kdo si to má furt pamatovat. Tak, já si vás furt pletu, pro boha, proč? Jste úplně jiný. Tak S a S, ne? Jako Sako a Sam. Big Sam. Jo, no, dobrý, no. Allardyce. Je to chvíli právě, tak asi nebude. Ne, dobře, jakože posledních 15 minut je posledních 15 minut tady na Discordu. Ty vole. Tak ten je ztracený, hoši, to je konec. Ty vole. Ne, já vím, na vašem hero. No. Pro mě to není posledních 15 minut. Pojďme dál. Neboj, prostě dáváme další tému. O 15 minut neřeš. Yes, pochopil si to. Soustřed se na důležité věci. No, tak jednak před podcastem dával vlastně Sako do skupiny od Catalonia Radio, že vlastně Messi se chce vrátit. Jednak to vlastně čítame akože pravidelne od médií. Vieme, že aj Fabrizio už v januári hovoril o nejakej dohode s PSG, že tá neprichádza a pre mňa ani nepríde. Aguero sa k tomu vyjadruje, Laporta Classic, on sa k tomu vyjadruje vždycky. Aj keď vždycky povie, že rešpektuje, že Messi hráč PSG, ale vždycky to komentuje. Bojovnej. Jo, bojovnej Laporta. Luky, začnem tebou. Ty si tak tam smeješ za tým mikrofónom. Čo ty a Messi do Barcelony? No. A či to vlastne považuješ, či to je podľa teba vôbec téma, pretože Honza už spomínal ten deficit vo fair play, že vlastne Barca sa bude musieť zbaviť, aby sa dostala vôbec na nulu a nie to ešte podpísať Messiho. Tyvo, ja neviem, pokud neuzavře smlouvu, že klubu ešte bude dávať peníze za to, aby za ne mohol hrát, tak si nedovedu predstaviť, jak ho môžu registrovať. To ani není podľa mňa možný, že jo? No ani podľa mňa, ale stále si to rieši. Já si myslím, no, že je to absolutně jako nereálný, že to, já si nedovedu představit, jak jako Messiho plat jako registrují, když on má plat jak půlka základní sestavy. Hele, dneska jsem četl na Twitteru, že nevím, zdroj, nepamatuju si to, ale prostě o tom Messi se teď píše fakt hodně a dneska jsem četl dvě zajímavé věci tady k tomu, co říkáš teď. Neříkám, že to tak je, jenom říkám, že jsem to četl a je to prostě zajímavé se na to dívat, jaký informace se vlastně objevují, že jeden den se tady mluvilo o tom, že Barcelona nesmí vůbec registrovat hráče v létě a že má prostě 200 milionový dluh a že prostě budeme rádi, když vůbec podepíšeme Gaviho. A druhý den se psalo, že Barcelona míří na to, že podepíšeme v létě 5-6 hráčů a že Messi už je domluvený na 10 milionech za sezónu. No, to si víš, kde je to pojítko, Sako, ale? Kde je nějaký to pojítko, který vysvětluje, proč včera není dnes? Ty vole, pozor, hodně poeticky tady. Za mě je to prostě bulvár, který vždycky bude všechno psát, ale protože oni, když ti tam napíšou, Barca nikoho nekoupí, jak to nebudou psát každý týden, že nikoho nekoupí. Jo, je to pravda, no. No hele, Barca by mohla koupit toho Otamendiho, ale nekoupí ho, protože ho nemůžou zaregistrovat. Hele, je to pravda, ale před minulým létem se psalo úplně to samý. A bavili jsme se o tom, že podepíšem maximálně jednoho hráče a podepsali jsme jich jako reálně 5. Nebo možná i víc, nevím, nepamatuji si. Každopádně drahý byly Leva, Kunde a ten Rafinha. Jo, takže ako úprimne, keby bola pravda tých 10 miliónov, tak myslím si, že 10 miliónov na plat by Barcelona v pohode dokázala nájsť. Ja sa taky myslím, že jo. Tam reálne stačí tam vlastne proste sa zbaviť tých debilú a ako my sme úplne v pohode. To není 10, to je prostě 40 a 10 milionů čeho čistýho, tak to bude 20 hrubýho, takže to je 80 ušetřených milionů. Ale to se bere ročně plat, Honza. No, to je finanční fair play. No teď jasně. No tak to nebude 80. Tak to bude v hrubom těch 20.
No když říkám, jestliže no, bereme 10 milionů. A to se nenájde v Barceloně 20 milionů podle těba? 20 by se našlo, ale na to, aby oni podepsali někoho za 20, potřebujou vykázat... Chce zbavit ještě velkého 80. počtu, já rozumím. Či? Takže to není o tom najít 20 milionů, ale najít 80 milionů, pokud se bavíme tady o tom. Pokud se bavíme pouze o 20 milionech. Ale proč 80? Nerozumím teraz. To je to pravidlo 1:4. Tak, aspoň takhle to platilo minulou sezónu. Nebo vlastně ono to platilo už 10 let, ale nikdo to neřešil. Ale pravidlo 1:4 hovořilo o tom, pak je pravidlo 1:3, ale to už si nepamatuju přesně tady ty podmínky. Vraťte se do nějakého předchozího podcastu. Ovšem, zhruba to bylo tak, že pokud má ten klub nějaký finanční manko a chce podepisovat, může podepisovat pouze v tom případě, že ku té částce, kterou vynakládá na podpis, jakože na přestup i na plat toho hráče, musí ukázat, že nikde ušetřil anebo vydělal, navýšil příjem o 4x tady té částky. To je to pravidlo 1:4. Čili pokud chceš podepsat Messiho za 20 hrubýho, musíš někde ukázat, že si ušetřil nebo přijal nějakých dalších 80 milionů. A jaké je aktuálně manko? 200. Pěkně. Ale to zase... Ale ono se to aktualizuje každý měsíc. Ne? Ale počítá se do těch 200 ano. Třeba i Griezmann? Který se jakoby prodává. Já říkám, zase bude magie. Když v tom minulém podcastě jsem to říkal, jak se k tomu mám vyjádřit já, který ho to vlastně hrozně vytáčí, si o tom cokoliv zjišťovat, protože vy si potom přečtete nějakou analýzu a na konci té analýzy stojí, je, že finanční fair play je vyloženě mobilní aplikace, kam to klub zadá a potom týden čeká, až mu asi jako teba s pérkem v ruce něco vypočítá a vyhodí naspátek výsledek, jestli ano nebo ne. Tak takhle nějak to popisuju, že to funguje. Tak jako, jak takovej like jako já z toho může být nějakým způsobem rozumný, jako jak podle se to mám zorientovat. Pro mě nejdůležitější bude, že vlastně aká suma vyjde Barceloně před prestupákom. No jasně, teďkon těch 200 milionů... To nemá výpovědnou hodnotu. Já bych řekl, že to má velkou výpovědnou hodnotu. No, ale není to finální verzia. není to finální verze, určitě. Pokud Barcelona bude v plusu, tam je to taky nějak odstupňovaný, pokud bude dostatečně v plusu, což asi nebude, ale dejme tomu, tak asi jako může tady rozjíždět zase nějakou další show, která jí bude zavazovat na 180 let. Pokud bude Barcelona v mínusu... Potom spadá tady pod to pravidlo 1:4. Pokud bude mínusu třeba 100 milionů, tak to bude platit zřejmě, jako to platilo tu minulou sezónu a o čem jsme se tady bavili loni. No a dobré, a taky tvoj osobní názor na toho Messiho, ak by to bylo možné? Jestli je možný, abych dal nějaký osobní názor, nebo jestli je možný, aby se Messi podepsal? Ne, osobní názor, že ak by to bylo možné... Či ty ano, alebo nie Messi. Ak by to bylo možné, jako já se na něj asi klidně ještě jednou zajedu podívat, proč ne, ale když jsme to tady řešili kolikrát, už pětkrát, hlavně to nedávíte nikam do titulku, nebo to je furt to samý. Jako, ale 100% bude v tom titulku, 100% to tam bude, uvidíš. To bude, to je. Honza nechce Messiho. Yes. No, ano, ještě takhle to tam dejte. Fanouškové Barcelony, neznášajú Messiho. Já jsem kvůli vám dneska strávil vyložení několik hodin přípravu na důležitými věcmi a zase se tady bavíme o někom, jako je Messi, který už má kariéru prostě hotovou, jo, prostě starý děda. Všechno. Ještě jako rozloučení s Barcelonou, za mě říkám, bylo by to super, nádherná srdeční záležitost, všechno. Šťouchne si to tam gólík, dá, Barcelona dá zase po 10 letech nějaký přímáček, super. Ale zase se vracíme k tomu, co jsme tady říkali už, já nevím, jestli třeba 38krát, že z hlediska té koncepce to nedává absolutně žádný smysl přeci. Ale on kecako by ho chcel. My nedokážeme tady podepsat Gaviho, který teď hraje za 1 milion, a bavíme se tu pro boha o tom, že přijde Messi s velkou fanfárou. Proč? Proč? Srdcař. Takže, ale mohl by hrát teoreticky zadarmo, kdyby řekl, že chce, nebo to neumožní pravidla? No, to už říkal předtím taky, že jo, a tvrdili, že
nemůže. No že, ale že to nemůže, nelegální. Protože měl smlouvu a oni mu nemohli z roku na rok snížit smlouvu o víc než 50%. Ano. Já si myslím, že může hrát zadarmo, kámo. Proto nemohl, ale teoreticky teďka. Teďka, když přijde z jiný jako ligy, tak se na ní nevstavuje to pravidlo 50% a teoreticky, kdyby chtěl, tak je může to... hrát prostě za 1 euro ale... ročně. Je to možný prážo, zavolej to Laportovi, nápad asi dobrý. Ale o tom na tom se psalo u Daného Alvéše, že hraje za 1 euro. No právě. Jo, to je pravda vlastně, to je pravda. No. A zároveň Auba hrál, nebo aspoň se to psalo za 5000. Hmm. Hej, za euro. Euro, týdně. Takhle, okay. jestli hrát za 1 euro, jestli Messi přijde za 1 euro, já ty 4 eura klidně pošlu. Jakože ušetřil. Taky pošlu donate, no, klidně. No a vidíš, a ještě bude hele, třeba, no a, třeba... No ale to není vůbec špatný sezóny, nápad. Hele, to není špatný nápad, proč vůbec Barca nevybírá peníze od fanoušků, vole? No pozor, kámo, včera se tam hrál v finále Kings League. Crowdfunding normálně. Včera se tam hrál v finále Kings League, což je ta Piquého liga, ten stadion byl skoro vyprodaný a Barca vydělal 3 mega eur. A jdeme, ty vole, co je? Piqué, to je legenda, pánové, ten by se no, měl hrát. Sice by nemohl hrát další zápasy, nebo vlastně, jak on to teď, ta červená karta, to už je zahraná asi, ne? Co on dostal, už asi jako, je, srdcař, no. Jako srdcař tam v tunelu, ale takže to, no, to taky, dobře, že to se jako zmínil. No a mohla by teoreticky, Tepa. Kdyby jako Barca chtěla teďka, jakože vážně, že prostě by udělal nějaký účet, kam by fanoušci posílali, třeba by si řeklo, chceme si ho zpátky a fanoušci by tam posílali, je to možný nebo není? To je otázka nevím, se na tebe, Honzo. Já jsem nad tím uvažoval taky, ale mně se zdá právě, že není, protože... Proč tak v formě dáru nemůžeš přijat? Myslím si, že kámo, tam pro sponsorship jsou nějaký docela jako strict pravidla, podle mě. Hmm. Třeba v ale City to máš podle mě UEFA, o tom vědí dost, jako kluci. Vem si, co řeší City, co řeší Paříž, co předtím třeba řešilo Monaco. Hmm. Že do toho klubu tečou peníze cestama, no. Který jako nejsou správný. Protože pak je by prostě týpek z Kataru mohl poslat miliardu, no. Víš, a jako by, co, tak byl by to dár, ne, pohoda, víš, a jako mohl by to celý vlastně, jako no. Dochcat, takže jak to podle mě nejde. Tam si myslím, že já musí být nějaký pravidlo. Já úplně miliardu nemám takhle, že bych poslal Barceloně. Já jo právě, takže už jsem to zjišťoval. Ale jinak bych asi něco zadotoval klidně. Já bych som Barce miliardu neposlal, ty vole. Ty vole. Ale já bych takhle posílal klidně prachy do Manchesteru, vždycky bůra, vole, aspoň. A Glazerovci by si to pěkně vytěhovali. Na Maguire, ty vole. Ty vole. Za návrat Ronalda, že jo? Takže konštatujeme, že Honza moc Messi ho nechce. Správně to fanoušek Barcelony. Sako, ty? Ne, tak jako já souhlasím s tím, co říkal Honza, jako koncepční to není, ale určitě bych tam na něj jel. Škoda teda je, že příští sezon nehrám na Camp Nou, takže bychom se podívali na ten pseudostadion, na kterém to budeme hrát, což je... A to už je ofiko, lebo já jsem zase čítal jeden čas zprávy, že vlastně už zrušili tu prestavbu stadiona. To jsou důležitý témata, Velko. Já myslel, že to je ofiko, já to bral jako, že to tak je. Ako já těž, ale potom jsem čítal, že vlastně to zase zrušili. Aha, hele, nevím. Každopádně, kdyby hrál ještě na Camp Nou, tak to jako bych tam tyve, možná se odstěhoval na rok, bych tam chodil, jak Mára Vít, na každý zápas, ale jo, tak jako, jak říkám, no, z toho koncepčního hlediska, hele, já jsem četl krásnou větu, co jsem se fakt zasmál, to bylo po dlouhý době, co jsem si prostě přečetl tweet o Barceloně a reálně jsem se jako nahlas zasmál a bylo to v kontextu toho, že Messi už je domluvený se Xavim, nebo jakoby, že se bavili se Xavim a že Xavi chce, aby Messi hrál jakoby zprava, logicky, a že bude ale muset presovat stejně jako všichni ostatní. A to jsem se jako hodně pobavil, ty vole. Říkal, jo, tak už vidím toho Messiho v 35 nebo v 36, jak tam běhá jak Gavi, ty vole. Už ho tam vidím, kámo. Messi, který nenapresoval za celou kariéru, stejně jak Gavi za jeden zápas tam bude běhat, ty vole, tak to nevím, jako. Samozřejmě by to rozbilo tu koncepci, že jo, to je jasný, no. Ale na druhou stranu, kámo, tady v té sezóně. Hele, tady v té sezóně tam pár zápasů hrál Ferran napravo, hrál tam Dembele, který taky ve spoustě zápasech byl úplně mimo, byl zraněný, a Rafinha, který jakoby OK, v některých zápasech hrál dobře, v některých zase bez mozku totálně, a taky to rozhodně nebyl nějaký pík, takže pořád ten Messi na té pozici by reálně byl mnohem kvalitnější, pořád je to jeden z nejproduktivnějších hráčů tady v tom kalendářním roce a viděli jsme moc dobře na mistrovství světa, že když Messi chce, tak to pořád jde a myslím si, že za Barcelonu by určitě chtěl víc, než chce za Paříž, tam to má úplně, je to úplně jedno. Takže tady z toho pohledu si myslím, že jako úplná sračka z toho sportovního hlediska by to nebyla. Myslím si, že Messi by tam pořád ty góly dával
a klidně by to mohl být ten jakoby difference maker v tom, jestli třeba Barcelona se konečně někam dostane v Evropě nebo ne. Nemluvím o tom, že by vyhrála Ligu mistrů, to určitě ne, nebo samozřejmě šance na to máš vždycky, když tam seš, ale rozhodně bych na to jako nešel, že bychom si řekli, jo, tak přišel Messi, musíme vyhrát Ligu mistrů, to ne, ale asi bych byl hodně překvapený, kdybychom s Messim a s Levou nedokázali postoupit ze základní skupiny, jo, například, což se nám dokázalo. To byl velký průser nepovedlo. To by byl průser. A plus samozřejmě pak přichází ta stránka nesportovní Messiho, a to je marketing, sponsorshipy, peníze z merchandisingu a tak dále, který by byly prostě obrovský, protože tohle by byl jako jeden z těch největších comebacků v mojí knize, určitě největší comeback v historii fotbalu. Ježiš, takže je, spíšu si knihu o těch comebackích právě. Mám tam ten Ronaldův comeback a ten je přeškrtlej, protože už kluk skončil v Arábii. Takže jsem ho škrtnul. Ale jsi jako spisovatel, vole. Jo, ale už dává goly proti Lucembursku teďka. Os. Yes. Takže za mě ve zkrácený verzi určitě bych chtěl, aby se vrátil, ačkoliv to má svoje mouchy, tak pořád za mě víc plusů než mínusů. Luky, závěrečná, čo ty a Messi v Barceloně? Jasný, jde, ať můžem nahrát podcasty o Barceloně víc. Já právě, že nechcem, aby tam šel, aby jsme to mohli rozoberat, víš, každý rok. Jo, takhle, jakože ještě někdy. Tak jo, tak yes. Aj tam nechodí. Aj to můžem probírat. O 3 roky podcast. Honza, no a čo ten Messi v tej Barceloně? Yes. Na staré kolena. Ajde ještě na dva roky do City a pak ať se vrátí do Barcelony. Jdeme do City, vole. Tady tě říká, jak já se prostě pasy na dembu, kolmice na dembu a obloučky na levu, to bude nádhera. Za mě jako, jo. A ale nejsi tam přesvědčený, z toho hlasu to tak počuji. Když mi Laporta ukáže krásný grafíky, že to dává finanční smysl všechno, jak zarobí, že víme, co děláme. Jako za mě OK, mě jenom přijde prostě tady to úplně ještě s těma všema kauzama, že to je prostě mimo tady to. Ale bylo by krutý, kdyby Messi fakt šel hrát za 1 euro. Jakože tím by podle mě neuvěřitelně stoupilo ještě víc u všech fanoušků. Už není kam, ty vole. Já podle mě, jo, kam, že kdyby jako šel za 1 euro, tak já bych v jeho pozici, tak jdu hrát za 1 euro, 100%. Protože jako jestli dostane 10, tak to podle mě vůbec nezajímá. S tím si vytře prdel euro. S 10 milionama. Aha, jo, to nic. 10 euro, jako má pravdu, 1 euro nebo 10 euro? Ty, ne, myslím 10 milionů euro, já že vím, to vůbec nezajímá. Ale vážně? Co? Takhle to tam může, vole, použít jak toaleťák doma, vole. No já jsem četl nějaký tweet zase ohledně toho, že Messi by měl dostat jako fakt nízký plat a pak by měl mít nějaký podíl nějakým způsobem, že by to měl udělaný, že by měl podíl z toho, kolik on vydělá tomu klubu na merči a tak dále. Což mi nepřijde jako úplná sračka třeba. Jak říkám, ať to někdo spočítá, pak se... No jako samozřejmě tady těm výpočtům a tak dále nevidím účetnictví Barcelona a tak dále, takže tak, ale jako stavit si k tomu influencer, vole, přijímá ty spolupráce na affiliate, vole. Yes, ty vole, přesně, dostane 5% z každého dresu. Promokód Messi 15, vole. No asi, vole, zadáš ve fančopu tam. Já půjdeš ve fančopu Messi 15, vole, a jde to jemu na plat. Přesně, ale tam... to, ale jako nestavil bych se k tomu tak, že určitě Messiho nemůžeme podepsat, protože nemáme peníze, protože... Ve fotbale nikdy nevíš a u Barcelony se tohle tvrdilo prostě před minulým přestupákem, kdy se říkalo, no budou rádi, když jednoho hráče podepíšou, jo, a když je registrujou, nakonec jich podepsali několik a myslím si, že letos to může být úplně klidně stejný. No, nedej bože, že prodáme někoho jako Rafinha za 70 milionů, což není nereálný s jeho číslama, už na něj ta nabídka byla, může se prodat, může přijít Messi a najednou těch 70 milionů, Honza tady mluvil o 80, tak ještě 10 dopošlu já a je to hotový, ty vole. To by bylo, kdyby se to řešilo prodejem hráčů, zejména těch tým Barcelona, že je nepotřebuje, jako to už není o čem. Kdyby se to zase řešilo nějakou cestou, která by pravděpodobně byla ještě horší než ty finanční páky, který taky nejsou jako úplně košer, to není zase taková prdel. Spousta lidí, kteří tomu rozumějí, se o tom vyjadřovali dost negativně, tak si myslím, že to je právě velký nené. A pak jako řekněme si, jestliže tady měla začít nějaká nová éra, když jsme to všichni obrečeli a teď tam bude prostě běhat Messi, Leva, Busquets. Messi běhat nebude. No, bude tam
stát Messi, Busquets a to je lepší. A běhat levá. A jsem tam běhat někde na nějaký nesmyslný pozici levá. Ještě do toho naskočí Alba. Nevím. Langlet se vrátí. Ale jako pojedeme. Pojedeme, stadion bude prodaný. A Dest tam bude centrovat, na to nezapomínej, kámo. Destovi centry jsou legendární, ty vole. Už to ne, prosím. Kdyby se neprosadil Dest, tak furt Daniel Alves ready. No, z vězení, ty vole. Ho pustí normálně, že ho bál vycházky. Vždycky na víkendu. Na neděli vycházka, ty ve na ligu zaletí, pak za zpátky. Asi. Dá centra a bude v nejlepší jednáce na světě a se jde zpátky. Jo, jak, no, to bylo výborný. Já si myslím, že 15 minut uběhlo, končíme, ne? 15 jo. Minut, ty vole. Uběhlo třeba 25, vole. Honza, neprotočil čas. No dobré, máme všetko. Tak jo. Tak děkujem Honzovi se Sakem, že přišli, děkujem vám, že jste koukali a my se teďka přesouváme na Hero Wilco, co všechno tam budeme probírat, kromě toho, že ještě dokončíme Messiho. Budeme rozobrat všetky ty kauzy, ako povedal Honza, máme dôležitejšie témy. A na ktoré sa pripravoval hodinu a pol, tak budeme toto rozoberať. Ako? 3 hodiny říkaj, že sa pripravoval. 3 hodiny? Tak 3 hodiny. Já jenom ještě to objasnil. Tady ty důležitější témy, ty nebudou na YouTube. Přesně tak. Yes. No jenom pro ty, co zaplatí, tak. Víš? Pay to win musíš. A já si se inspirujem od FIFA. Přesně. Jako od Barcelony. My si znížili platy. Dobře, yes. Dobře. No tak, pokračujem. Vilko, jaký to budou ty témata, ty důležitý? Vilko, budeš to moderovat, nebo co jako? Vilko je úplně v siči z toho, ty vole. Jsi neviděl si debatu Babiše, ne, s Pavlem? Ježiš, to ne, prosím, to sem netahaj, ty vole. Jednu jsem viděl, iba. No. Babiš, měli jste tam zástupce svýho, ty vole. Babiš, jaký Slovak na TikToku, vole, jak Vilko? Jaký politik, ty vole. Ne, asi, dva politici na TikToku. A však Babiš, sympaťák, Slovák. Ty vole. Vilko, řekni mi, co budeme probírat na Hero. Já spletám pičoviny a klamem. Pozrieme se na kauzu Negreira. Pozrieme se na pana Tebasa, na jeho vyjadrenia. Finančnú fairplay Španielsku, kontra Gaviho. Všeobecne konkurencie, schopnosť Lalinky. A keď to menujem, tak máme tých tém ešte veľmi veľa. Takže máme čo robiť. To sme tej do dvou do rána. No dobrý, tak jo, tak my se přesouváme na další 4 hodiny na Hero. A zas někdy. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj.